Vás přivítal tady na půdě gymnázia Jiří Ortena na besedě, kterou pořádá spolek Denemark na téma projektu Země lodi, která v poslední době trošku rozvířila hladinu veřejného mínění v Kutné Hoře. Program, který připravili pánové z Denemarku, je asi takový. Nejprve by oni odprezentovali celý projekt a pak bude tedy prostor pro vaše dotazy a připomínky. Nejprve bych rád představil ty, kteří tady sedí u stolu, respektive u toho druhého stolu. Mé jméno je Jindřich Bartoň a nejsem členem Denemarku, to bych tady rád pro jistotu zdůraznil. Nejsem ani nějak příliš zelený, nicméně Martin Starý mě požádal o to, že bych chtěl nějakého neutrálního moderátora, takže toto je moje funkce. Asi je to proto, že tady na tomto ústavu pracuji a s Martinem Starým se známe ze zastupitelstva, on asi usoudil, že mi to chybí, i když nemá tak úplně pravdu. Dále zde vítám pana architekta Libora Ptáčka, který představí projekt Země lodi jako takový. On je zde vlastně za pana Prušku, který vybudoval a obývá Země loď v Sázavě, nicméně nemohl se dostavit z pracovních důvodů. Pan Pavel Novák, další člen Denemarku, pak představí ten konkrétní projekt v Kutné Hoře. No a samozřejmě je tu také pan Martin Starý, starosta města, tomu se tak nějak nevyhne, ale tady především jako předseda spolku Denemark. Po té prezentaci budou následovat dotazy, tedy diskuze. Prosím vás, budeme se snažit o to, aby ta diskuze byla maximálně věcná, korektní. Bohužel nemáme k dispozici přenosný mikrofon, takže ty dotazy bude nutno říkat pokud možno hlasitě. Já bych si dovolil tedy vyvolávat, tak jak jsme zvyklí, poprosil bych vás, abyste se hlásili, aby se také každý z vás, kdo položí ten dotaz, představil a potom vznesl dotaz, buď konkrétně na některého z přítomných představitelů Denemarku, případně obecně, a oni už se pak rozhodnou, kdo by na něj odpověděl. Snažme se opravdu, aby ta diskuze byla věcná, aby byla o argumentech, abychom tady to nezvrhli v nějakou hádku, překřikování a vytahování nějakých osobních starých křiv a bolestí. To by asi nemělo smysl. Stejně tak asi není úplně možné počítat s tím, že všichni odsud odejdou s tím, že jsou spokojeni a dosáhli to, čeho chtěli. Tohle má být skutečně v první řadě prezentace a diskuze. Teď už bych rád tedy předal slovo panu architektu Ptáčkovi. Dobrý den. A jestli můžu poprosit někoho vzadu, budu slyšet, když budu jenom mluvit? Ano. Bez mikrofonu. Dobrý den. Já se s dovolením představím, já jsem Libor Ptáček a mým oborem je pozemní stavitelství a konstrukce. Já jsem k tomuto projektu se dostal, tak jak bylo řečeno, jako náhradník s tím, že dnes je tu debata o projektu Země lodi. Chci si vysvětlit, nebo považujeme za slušné lidi vysvětlit, co to tento projekt je a vysvětlit si technické principy jeho fungování, vysvětlit si zároveň, jaká je motivace, proč myslíme, že ten projekt by v té hoře vyrůst měl. A následně vysvětlíme ještě nějaký dopady na životní prostředí a to bude tady kolega Pavel. Na závěr asi kdokoliv z vás se může na cokoliv zeptat. Já za sebe na rovinu odpovídám, že nebudu umět odpovědět na otázky všechny. Důvodem je to, že kromě toho, že se tady dneska scházíme, tak se scházíme nad jakousi ideovou vizí a současně s tím, lidi, kteří jsou i chytřejší než jsme, tak pracují na těch detailech toho, jak ten projekt by měl vypadat, jak by měl fungovat a jakou technologií ve skutečnosti bude vybaven. Tak já si asi někam stoupnu kousek dál, abych viděl, co máme na tom slajdu. Tak, to jsem asi uvedl, tak přijdeme do té obecné roviny. Myšlenka není naše. Původně vzešla od pana Reynoldse jako jakýsi projekt pokusu vytvořit něco nezávislého, něco soběstačného, řekněme, vytvořit jakousi alternativu. Datuje se, první ta země roce datuje asi 40 let opravdu zpátky, k dnešnímu dní je po celém světě několik tisíc a myslím, že jsem v nějakém posledním rozhovoru s panem Reynoldsem se zaslech, že na většině z nich se podílel on nebo jeho kolegové a fyzicky se podíleli na té stavbě.
Tady máme několik ještě dalších bodů, jenom přečtu boje proti úřadům, prosazení stavby. No, jasně, na začátku se přišlo s něčím, co je něco mezi stavbou, něco mezi nějakým prastarým obydlím a teď se to spělo s využitím ještě odpadu a nějaký technologie, to znamená, ta legislativa na to víceméně nebyla připravená. To, jak v té Americe tam, kde s tím začínali, tak ona popravdě není na to úplně připravená ani v Evropě, ani u nás. Pravda je, že ty starosti se podařilo na začátku vyřešit a země loď vznikla, skutečně funguje víceméně do dneška. Já bych ten poslední bod přešel tím, prostě ukázalo se, že lze provést něco úplně jiného. Martina, poprosím o další slide. Můžeme přepnout? Zkouším se. To nevadí, můžeme pokračovat bez toho. Tak. Co bylo principem na začátku? Postavit lidský obydlí, který bude nezávislý na energiích a infrastruktuře, na kterou jsme zvyklí, bude soběstačný a bude možné ho postavit kdekoliv po světě. Navíc v tomhle případě ještě má produkovat nějaké potraviny. K tomu se potom dostaneme tam v těch modelech, řekněme třeba mimo jiné se stará o kytičky. Já bych ještě možná měl říct, moje profese je jasná, do zelena asi úplně nejsem, takže kytičkám nerozumím pro příznivce země lodi, proto ale máme kolem. Likvidace a využití odpadů zemí třetího světa. Tady bych se trošičku zastavil a já jsem žil nebo strávil poměrně značnou část své profesní kariéry v zahraničí a právě v tom, jak se říká u nás, třetím světě. A dokážu si představit, že nesnad, že bychom my vymysleli něco země lodí, co bychom my dokázali importovat do toho třetího světa, ale spíš si myslím, že s tou země lodí my se inspirujeme v tom třetím světě. Pomoc lidem po přírodních katastrofách. Ano, umíme postavit s využitím odpadů, umíme postavit obydlí velikosti, myslím, dostačujícím pro rodinu v nouzi pro dvě za 20 dní, asi tak. Šetření přírodních zdrojů, tak tady já mám s tím úplně malinko problém, protože teď nevím, co myslím tím šetřením přírodního zdroje. Možná tu výrobu nějakého stavebního materiálu, který musím vyrobit proto, abych postavil obydlí nějakého jiného typu. Pravda je, že do značné míry využiju materiál opravdu přírodní, se kterým nemusím nic provádět, minimálně nepotřebuju žádný energie k tomu, abych si něco udělal. No a další jako důležitou část stavebního materiálu používám odpad. A to je ta myšlenka, že jo, naše doba přináší toho odpadu opravdu hodně a jestliže ho dokážu druhotně nějak ještě využít, tak to nějaký smysl určitě má. To zajímavější je využití dešťové vody, pečlivé využití a několikrát šetření vodními zdroji, zároveň šetření energie. Energie jako takový. Ona, já bych možná poprosil přeskočit na další slide, ale ještě se k tomu vrátíme zpátky v další části té prezentace, tam si přímo vysvětlíme, jak ten projekt jako takovej funguje. Takže je to můj dluh, vrátím se. Proč stavit zeměloď obecně? Já to řeknu trošku jinak, než je to tady. Tak jednak je to pro mě prostor, který je zasazený někam do přírody. Dokážu si dobře představit, že se v něm schází různé díly, ať už nějakých junáků, skautů, ale co je důležitější, vychovávám od samého začátku ty děti k tomu, že jednak žijou v přírodě, jednak žijou v té naší společnosti, to všechno dohromady spojuju a snažím se vést k nějakému ekologickému cítění od samého začátku.
Ta myšlenka zamyslet se nad tím, jak využívat zdroje jinak, ano, nicméně já si nemyslím, že v dnešní době je principem vrátit se technologicky někam hodně zpátky a stavět ta naše obydlí tak, jako to opravdu umí ještě do dneška někde v severní Africe nějakých kolokouštěch. Co se týká toho dalšího praktického využití, tak různá možnost školení, seznamování s jednak s ekologií, jednak s tím, že je třeba si uvědomit, že náš způsob bydlení vyžaduje opravdu značné množství přidané energie, že tu energii musíme za nějakou cenu vyrobit, že spotřebováváme neúměrně vysoké množství, v našem případě pitné vody. To všechno je na té zemělodi vidět v praxi. Je možné tam opravdu si ukázat na tom konkrétním objektu, jak on vlastně funguje strašně jednoduše, jak ten princip je jednoduše vymyšlený ve spotřebě vody, v jejím čištění, že ta voda, která se dneska u nás v té infrastruktuře a za peníze někam vypouští, takže se dá použít druhotně a splní ještě nějaký účel. A že musím vyrobit elektrickou energii, abych nějakým způsobem byl schopný ten dům osvětlit, všechno vybavení, aby fungovalo, že musím vyrobit značné množství tepelné energie a ten dům ji de facto nijak moc nepotřebuje, anebo si vystačí se strašně málo. Navíc má tu výhodu, že nemusí být připojen nikde na žádnou infrastrukturu, nemusí být napojen jednoduše ani na tu elektriku, ani na kanalizaci, ani na vodu a přesto by měl fungovat sám. Další věc, dobře, ještě dlužím panu Duškovi zmínku, ano, stojí za vznikem té první zemělodi v Čechách v Sázavě. Mimochodem hezký název je, není to země loď, je to země chrám, je to prostě něco, co je velkýho, je to v Sázavě, to prostředí asi znáte a je udělaná ta země loď tak, aby se mohla nějakým způsobem potom rozšiřovat podle toho, jaký bude zájem a asi se ukazuje, že celkem zájem o to je. Technicky bych ještě se chtěl vrátit k té budově jako takové a k té legislativě. Tam je potřeba si uvědomit, a teď mluvím opravdu, kdo to zná, tu legislativu, tak se omlouvám, ale říkám to pro ten zbytek lidí. Nejedná se v tom klasickém smyslu o stavbu spojenou základem se zemí. To odtud i ten název, který jsme v těch Čechách převzali. Ta stavba je de facto postavená na zemi. Představte si jako sklení chata, nevím, cokoliv. A tím, jak si přijímá tu energii, ať už z té země nebo ze vzduchu, tak ve finále má ta myšlenka je taková, že si má tak nějak jakoby po tom povrchu té země plavou. Poprosím na další slide. No, do tom malinko přeskočím. Už jsme toho byli. Tak. O panu Reynoldsovi asi toho příliš povídat nebudu, jednak si myslím, že jste si to všichni dokázali někde najít. Je to architekt nějakého napůlindiánského původu, který možná díky tomu, že v sobě ten původ má, tak prostě se chce vrátit i tou svojí tvorbou někam trošičku blíž k té přírodě. Co se týká toho designu, tak vidíte, že ty stavby, tady je zmíněno hezky, se to podobá teda těm Star Wars, vidíte, že jsem další nějaká epizoda nová, a nebo na druhé straně stavbám Gaudího, tak tady jsou nějaký takový jako symboly, tady prostě dokonce myslím, že je originální nějaká stavba. Fantazie na využití materiálu, mě mrzí, já nevím, jestli to můžeme, a jestli tady je internet, ale možná by stálo za to se potom třeba v rámci té debaty nechat na pozadí tady běžet nějaký video. Natočila Česká televize velmi hezký pořad o tom, jak právě vznikala ta zemělod v Sázavě, a jednak je tam v průběhu toho videa asi 20-minutový, tak to asi nám nebude stačit na tu diskuzi.
tak bychom i viděli ten proces toho, jak se to staví. A ten proces je opravdu hrozně jednoduchý a můžete si de facto vymyslet jakýkoliv jednoduchý primitivní tvary a ty z toho dokážete zrealizovat, ale zase samozřejmě má to nějaký limity jako technické a nedokážeme z toho udělat stavbu, která by se blížila designem tomu, v čem vidíme dnes. Já vždycky na tohle to říkám u toho slova ta fantazie. Kdo máte malé děti, tak si asi dokážete představit to nadšení, když se páce někde nějaký bábovičky a i ta výstavba v tom principu de facto je úplně stejná. A v tom pořadu té České televize dokonce tam mají jako stylově nějaký malý dítě s palicí a měl strach, že si teda ublíží toho. Spojení přírodních a moderních materiálů vnímejme opravdu v tom smyslu těch původních přírodních materiálů a moderních materiálů spíš řekněme odpadu z toho našeho počínání. Tady je současně to, co musíme někde zase s přidanou nějakou energií zrecyklovat. A není tomu nějaký další použití, tam bude potom jeden slide, který tam si ho potom přečtete, to asi není potřeba, abych ho říkal celý, ale tam je několik různých účelů využití odpadů de facto. A ne všechny jsou dvakrát šetrné k životnímu prostředí. Propojení té přírody s obytným prostorem vidíte potom i dál na těch obrázcích. Ano, objekt skutečně pro bydlení, nebo v mém případě spíš pro volno časové aktivity, který plynule přechází do přírody. Pojďme dál. Hlavní principy technologie. Já bych možná tady v tomhle tom ještě i přeskočil a dostali bychom se na takový ten architektonický řez. A pak se sem vrátíme. Já si tady k tomu stoupnu, když nebudete vidět, tak mě opravte. Tohle je typický řez budovou s tím, že základní princip, když se podíváte, tohle je spojeno se zemí tak nějak postaveno na zemi. Na druhé straně buď spojeno nějakým zemním tělesem, který je dodatečně vytvořený, nebo to může vzniknout třeba i nějakým zásekem, nějakým přírodním reliefu. Budova, která ve skutečnosti z té přední strany povětšinou prosklená, řešíme opravdu energii. Na vrchu co největší plocha, efektivní odvod srážkových vod do nějakého rezervoáru. Všimněte se, ještě tady na střeše jsou solární panely a zároveň solární jednak na výrobu elektriky a stejnosměrného proudu a jednak na ohřev vody. A teď ten princip. Ve skutečnosti toto je schéma zpracování vody, ale funguje to podobně i s tou energií a s teplem, naopak v zimě s teplem, naopak v létě s chlazením, to bude na dalším slajdu. Srážkovou vodu někde musíme jímat. Toto je poměrně, já bych řekl, drahý proces, nicméně je to základ toho principu. Voda srážková, venkovní, se zbaví v téhle části toho filtru nějakých těch pevných částic přes pumpu poháněnou na elektrii z baterií, která pochází ze solárních panelů, přechází do nějakého dalšího rezervoáru, kde zřejmě ještě část té vody ohřejeme za pomocí těch solárních panelů. A tato voda se používá klasicky k osobní hygieně. Tady máme třeba namalované umyvadlo, ale celkem dobře ke sprchování. Je potřeba zase si uvědomit, že v tuhle chvíli se snažíme s tou vodou hospodařit a nepředstavujeme si to tak jako ten kohoutek doma, který pustíme naplno, anebo tu sprchu tak jako si ji doma pustíme naplno. Prostě nicméně funguje to asi v tom světě třeba té severní Afriky, že ono to tam funguje do dneška i v těch jako stavbách té občanské vybavenosti. Voda, která je takto použitá, jednou přechází do prvního stupně jakýsi biologický filtrace. A tohle je docela zajímavá věc, protože tady pod tím skleníkem máme nějaké kytičky, samozřejmě to je dalšímu použití, máme tam z toho ještě navíc nějaký další užitek. A voda se vrací do dalšího rezervoáru, byť už je jednou použitá. Samozřejmě toto funguje za předpokladu, kdy se nepoužívají žádný chemický prostředky, to znamená mýdla, saponáty a tak dále. A ta voda se druhotně používá ještě znova ke splachování. Chtěl podotknout, jako ekologicky odbouratelný.
nebo ekologicky odbouratelný v pořádku. Prostě nic, co nám tady už chodí kytičkám, pro mě jednoduše. Voda odchází z té toalety, odchází tady do další, de facto do dalšího septiku a je druhodně ještě používaná teda někde v tom exteriéru. Mimochodem tady v Kutné Hoře si myslím, a na tom pracují lidi, kteří jsou fakt chytřejší než my, tak možná tady někde v téhle části využijeme třeba i terénu a možná tady vznikne ještě jeden takový podobný prostor, jako je tady ten skleník. Ono to je o tom procentu využitelnosti potom té vody a o tom množství, kolik té vody tam je. Martine, mohl bych vás poprosit? Ještě tady, my jsme to je stažení samozřejmě z amerického nějakého stavu. Tady v podstatě, aby jsme se vyhnuli jakýkoliv znečištění toho prostředí, tak tady v podstatě ten septik, který tady končí už, že to mají pouště nebo kdekoliv jinde, tak tady byl vlastně navržený ještě bazénovou folií, podobnej jako je tady, tak to vlastně mělo být tady izolovaný, takže by se žádná voda už nevystávala prostě pryč. Je to uzavřený systém, kde tady končí úplně ta zbytková voda, který je minimum a vytvařuje se v podstatě ven. Martine, já vám děkuju za to, já jsem to asi neřekl dostatečně jasně, prostě, ale tady v Kutné Hoře předpokládáme, že tu vodu dokážeme využít všechno, naopak někteří páni kolegové teď řeší případ a obávají se, zda té vody nebude málo. Martine, mohli bych vás ještě poprosit, že už jsem tohle začal, pojďme se podívat ještě na vytápění, na ten další slide. Tady následuje tak. Tady je vysvětlený ten druhý princip toho samého objektu. Asi všichni jako vnímáme, že při nějakém slunečním osvětlení přes nějaký prosklený plochy vytvoříme nějaký teplo, já bych řekl, vytvoříme ho až moc. Nicméně, bavme se teď na začátek o principu toho, že tam to teplo právě potřebujeme dodat v období, kdy to sluneční záření není. A víceméně celý ten princip, a to jste se asi všimli i na těch stavbách, i na těch kotečkách, které jsou tady dole, vlastně jsou to stavby opravdu zasazené nějakým způsobem a zapuštěné do terénu, tak ten princip je jednoduchý takový, že jenom na výškovým rozdílu mezi těma dvěma bodama na takzvaném komínovém efektu, to někde nějaký vzduch přisává a někde ten vzduch odchází. To znamená, ten vzduch bez přidání jakýkoliv energie cirkuluje přes ten prostor. A teď, jestliže je zimní období, tak tady nasáváme nějaký chladný vzduch, tady je to schematicky samozřejmě namalovaný, představte si třeba to ve tvaru nějakého výměníku, prochází ten vzduch přes nějaký právě zimní prostor, který v sobě kumuluje prostě nějakou energii. A takhle už odhrátej vzduch v té zimě jde dovnitř do toho objektu a tady samozřejmě se odchází někam ven. Já jsem si studoval ještě dokumentaci na tu sázavu a i ten pan Reynolds pro jistotu tam udělal komínek a je připravený ten objekt vybavit nějakýma dodatečně kamínkama, krbovýma kamínkama nebo tak. Já si zrovna myslím třeba v Kutné Hoře, že by tomu slušel už rovnou hezky postavený krb. Nevím. Naopak to často funguje v létě. Ve finále, kdy tady mi jde opravdu spoustu tepla a tady nasávám teplý vzduch, tak on mi ale zase prochází přes nějakou tu zemní hmotu, kde se naopak ochlazuje tím, že cirkuluje, plus tím, že se ochlazuje, tak mě de facto provádí jakousi primitivní jednoduchou klimatizaci. Teď bychom se asi mohli vrátit zpátky tam, kde jsem přestal v bodechhle slajdů. Využití srážkové vody jsme si řekli, přirozená akumulace do tepla, to jsem se snažil teď aspoň v tom principu jednoduše vysvětlit. Ještě ten pojem té rekuperace tady v té prezentaci není úplně přesnej. Jedeme dál. Byla tam zajímavý téma té kořenové čističky. Viděli jste tam v řezu, že vlastně ten první stupeň toho čištění je opravdu čistička, která funguje na biologickém principu. Jinými slovy, představte si nádrž, ve které dole jsou velké valouny, pak jsou menší kameny, na vrchu je nějaká vrstva zeminy a v tom zasázená vegetace. A ta vegetace opravdu funguje, má tu krásnou vlastnost, že si prorůstá dolů až k té vodě a tím, jak s ní žije, z těch živin, tak ona opravdu zpracovává to, co nazýváme tady nějakým biologickým odpadem.
A no, není pravda, že toto funguje jenom takhle v malém množství na Zemi a funguje to i ve velkém měřítku a dokonce opravdu existují takovýhle čističky, například se používají třeba tam, kde máte veřejná koupaliště a nad nimi nějaký vodní plochy nebo plochy, které jsou zavodněné, tak se přesně používá, tohle se akorát vypadá jinak, je to takový jak koles rýží, kde vlastně ve skutečnosti filtrujete tu vodu jednak nějakým pískovým podložím, ale zároveň tou činností biologickou, která těch rostlin. Voda. Tady je znovu popsaný ten princip, který jsem vysvětloval nad tím řezem a to mi přišlo jakoby názornější než takhle text, kde prostě potřebuju jakoukoliv vodu, která se mi tam dostane ze srážek, tak ji potřebuji nejdřív někde zachytit. Potom ta voda je používaná pro provoz toho objektu a aby to všechno fungovalo, tak je potřeba jako pravidelně ji používat. Jo? Třeba když podjedu na dovolenou, tak tam někdo bude muset chodit něco dělat, aby to fungovalo. To možnost nějakého toho záhonu venku jsme si de facto řekli taky a principem tady té zemělodě v Kutné Hoře by mělo být opravdu to, že nezbyde žádná voda, která by se někam měla odpouštět. Dobrá. Tak tohle je taková hezká záležitost, tady se bude hodně smát, jako když tak to vezete z rezervu. Tady máme udělanou jakýsi předpoklad, řekněme třeba neodbornou estimaci, třeba že jsem to počítal já, tak jaká je vlastně spotřeba, jaká je bilance spotřeby v normální nějaký domácnosti, jo? Tak já nevím, já to spíš vyměnu, protože to je asi tady nemůžete vidět, tak kolik litrů vody spotřebuju na WC denně, v jednom sloupečku ročně. Já nevím, jestli ta čísla je důležitý si vysvětlovat, nicméně bylo by to předmětem mimochodem nějakých sporů, tak mám jít řádně. Dobře, WC, osobní hygiena, praní, úklid, příprava jídla, zalévání bytí a tak dále. Mimochodem ten komfort zalévání pitnou vodu s vodou, to je opravdu jako záležitost Evropy. Můžete dál. Tady je de facto totéž, možná jsme to mohli udělat v jiné formě, ale je to totéž fakticky pro projekt té zemělodě, která je nějakým způsobem využívaná opravdu tomu účelu, tak jak by měla být využívána tady v té hře. To znamená, chodí nám do té zemělodi malé děti, tady třeba píšeme o tom, že by ta zemělod mohla být využívána třeba nějakou lesní školkou, to znamená několik dětí prostě, každý den, odpoledne, kroužky, přednášky, případně nějaký workshopy. A zase ta bilance, ta, která byla předtím, tak je jakoby nějak vyčíslená tady. To je mimochodem poměrně důležitý a na tom se nám opravdu páni odborníci musí teď to shodnout, protože na základě toho opravdu potom se musí nastavit dimenze těch jednotlivých technologií, aby ten proces fungoval na 100%. Nevím, asi tady ten princip už jsem vysvětlil opravdu nad tím vezem. Tak, tohle není úplně moje parketa, nicméně představuju si to tak, že mám záhonek, ten, aby mi tam něco vyrostlo, musím zalít. On se k tomu asi může vrátit, Pavel, ne? Může. Jo, tak jestli to taky přeskočíme. Tak já to nechám, musím takhle přečíst. Dobře, tak já to přečtu pro všechny. Tak, hydroponický záhon tedy bude doplňován maximálně 200 litry vody denně, co nateče do septiku. To maximálně vyteče, nepočítáme výpar, odvětrávací tlustkou, OK. U venkovního záhonu o rozloze 40 metrů čtverečních činíka 200 litrů, zhruba 2 cm vody denně na 1 metr čtvereční a to do spodních vrstev té nádrže. Rostliny s hloubkou kořenového balu, cirka 20 až 30 cm, do závorky pro mě, rajčata, papriky, okrasné rostliny a podobně. Při běžné horní zálivce vůbec nepocítí, lépe spotřebují spodní vodu. I toto množství je však na zálivku málo. Možnost zasklení i venkovního záhonu a vytvoření dalšího hydroponického záhonu tou kaskádou v tom venkovním prostoru jsme si dokonce ukázali v obrázku a možnost přidání separačního záchodu na zahradu v případě příměstských táborů nebo velkých akcí nějaký chemický záchod
to je o tom právě, že okolo té země lodi zřejmě se bude scházet nějaký klub lidí a to nejenom každodenně a každý víkend, ale také třeba o prázdninách ve větším množství. Tak potom tenhle ten princip nemůže fungovat a je potřeba teda posílit nějakou dodatečnou vybaveností. Pojďme dál. Přeskakujeme, ano. Já to asi zase přečtu jenom u skleníku. Nejdůležitější část stavby, ve které je součást uzavřeného systému, to je likvidace nečistot vody, a to hydroponický záhon se záliškou pod mokem. Akumulace tepla, jasně, to jsme si řekli, izolace neskleníkové části stavby, ano, to se možná na tom obrázku, to vám můžeme, tak samozřejmě. Jedna věc je ještě, že ten skleník bude vytažený o kousíček vejš před ten barák, on vlastně z té části, kde není ta stavba přisypaná do terénu, tak vlastně dělá jakousi, jak bych to řekl, laicky hezky předsíň. Jo? Pěstování užitkových i okrasných rostlin, jasně, ale tady z těch fotek si asi uděláte představu, v jakém množství, takže můžeme dál. Vytápění, tam jsme si toho řekli poměrně dost už toho, a já pořád mám problém s tím slovem rekuperace, prostě využití nějaké energie, nějaká její akumulace někam. To je totiž jedna z věcí, kterou teď řeší opravdu chytřejší lidi než jsem já. Ve chvíli, kdy dochází k nějakému přebytku prostě toho tepla, třeba si představte teď v zimě, minulý týden, tuším, kdy bylo pár hezkých dnů, než se opravdu takhle ochladilo, tak v tu chvíli de facto ta prosklená plocha může skutečně být zdroje nějakého tepla a řeší se, jestli se vůbec vypadá, kolik toho tepla si dokážeme předat někam do nějaký ty obrovské masy toho zemního zásypu, jestli se to vůbec jakoby energeticky může vyplatit. Nicméně já třeba říkám, je to myšlenka, že ano, měli bychom se tím minimálně zkusit zabývat, protože to nic nestojí. Ta energie, která je potřeba k tomu oběhu, tak ve skutečnosti se vyrábí v tom solárním panelu tak jako tak. Pojďme dál. Tady jsme byli, to je hezký obrázek. Tak, já jsem to tady tak nějak vzal, tu výrobu té elektřiny šmahem, protože všichni víte, co jsou solární panely. V době, kdy ten sluneční svět nefunguje, tak je potřeba někam akumulovat tu energii, je to pravda. Ano, připouštím, že ty akumulátory nejsou zrovna čistá technologie, nicméně je to řešení k tomu, aby třeba ta pumpička na to, aby načerpala splachovadlo, fungovala i v době, kdy venku prostě nesvítí sluníčko. Ta sluneční energie, tady je hezky napsáno, neomezený zdroj energie dobíjení akumulátorů. No, není to úplně pravda. Ty solární panely mají nějakou účinnost, která s časem potom klesá a taky je potřeba se o ně nějakým způsobem starat a hlavně je čistit, což jsem řešil mimochodem v té severní Africe, to je největší legrace se solárníma panelama. V severní Africe musíte mít dostatek nějakého zdroje na to, abyste to očistili od písku. Spotřebiče na 12 V asi taky není potřeba dvakrát moc vysvětlovat, nicméně na těch projektech, které jsou zrealizované, tak to funguje úplně k běžnému provozu, dobíjení těch našich mobilních telefonů a notebooků, tam někde tak jeden mám, bez kterých se neobejdeme, ta kapacita těch solárních panelů musí stačit a na to se ale dimenzuje. Že se jedná o bezpečný provoz na stejnosměrný proud, jako s ohledem na to, že se bavíme, že jeden z hlavních účelů využití je mít nějaký prostor pro děti, tak je třeba výhoda. Můžeme pokračovat dál. No. Tady já spíš budu asi ukazovat obrázky, no. Že z čeho se to staví? No, staví se to z jedné části z odpadu, z jedné části z nějakých přírodních materiálů, ještě vždycky tak, aby to na tom pozemku pokud možno bylo dostupné, z těch základních materiálů, jako jakýsi skelet nebo něco, co drží nějaký tvar, tak se opravdu používají pláště z pneumatik, pak na dalších fotkách uvidíte, že ani tam fakt nemusí být vidět, jako výplň na uzavření nějakého vzduchového prostoru prostřed toho masivního zdiva se používají různý typy lahví, plechovky, tady třeba je zmíněný
petlahve, no prostě opravdu odpad. Z těch klasických materiálů, které jsou opravdu v tuhle chvíli, a mimochodem ve světě už někdo zkoušel, aby to udělal jenom s tím přírodním materiálem, ale tam narazil na ty možnosti toho přírodního materiálu a víceméně, zatímco já jsem si přečet, tak nikdo nevymyslel nic víc, než se vrátil jakoby k těm pravděpodobným obydlím těch obyvatel té severní Afriky, těch polopouští, jo, prostě masivní nějaká ruda, takový něco, jako jsme si stavili punkty, když jsme byli malí. To znamená, na výstavu té země lodi se kromě těch tradičních materiálů a toho odpadu ještě navíc používá beton, používají se tady hezky roxody, takže betonářská výstuž, dále sklo a dřevo. Tady jenom ukážu, protože to byla nějaká fáze výstavby, tak tady třeba je masivní nějaká v uvozovkách podpěrná zeď, nějaký plochy styku se základovou spárou, na tom je jakási nosná konstrukce z té betonářské výstuže, který tady říkáme roxody, s nějakou síťkou, pletivem, nevím, jak bych to nazval jinak, abych to osvětlil. Takhle je třeba nějaká sekundární jakoby tepelně izolační zeď, případně ale může být i do interiéru třeba u nějaký vnitřní nosní zdi si velmi dobře, nebo u zdi, která jde jakoby směrem do té prosvětlené části, tak třeba schválně to může být zeď, která může mít tady barevný lahve, nějaký ornamenty a tak dále. Já si myslím, že ta výstava je v tom principu až tak strašně jakoby jednoduchá a hravá, že vlastně ten design tomu by mohli opravdu jako utvářet děti. Jo, tak na to bych se chtěl podívat. Jdeme rád. Co to je odpad legislativně? No, já to přečtu, že jo, odpadem se legislativně stává vše, co přestane fungovat pro svůj účel. A jak je tady věce, to je na mě složitá věta, už nelze využívat k tomu, k čemu byl ten materiál nějak utvořen. No. Tak to je složitý pro mě. Bezpečnost, nebezpečnost odpadů. Docela asi známe všichni, kdo jsme se tu sešli. A podmínky s nakládáním veškerých odpadů upravuje v civilizovaných státech zákon. Materiál, který lze využít v nějaký původní podobě na něco jiného, ano, a nebo lze ho nějak přetvořit mechanicky, chemicky na nějakou jinou, zase třeba surovinu nebo polotovar. Případně lze použít jako, to slovo nechte říct, ale lze využít energeticky v různých spalovnách, ale pokud možno je zájmem ho neskládkovat. Tady máme ošklivou skládku, tady máme hezkou pneumatikovou zeď, tak to nechám na vás. Prostě nějaká opěrná zítka, tady je zrovna zase použitý ten princip tý kruhový pneumatiky, prostě jako jakýsi statický spevňující element, že jo. A to je nějaký odpad na začátku. K tomu asi ještě se vyjádří trošku takhle Pavel, myslím si, že na lepší úrovni než já. Tady je taková připomínka na tomhle tom slajdu, uvědomit si, že ten odpad, který je vyprodukovaný, se stejně dneska musí nějakým způsobem něco s ním udělat. A to nejenom proto, že nám to přikazuje zákon, ale protože prostě to odpadu je čím dál víc. No tak tady třeba, kdybychom se rozhodli, že budeme stavět všichni zemělodě a budeme v nich bydlet, že jo, tak možná by se časem stal i bychom zaznamenali nějaký nedostatek nějakého odpadu, třeba těch pneumatik. Ale je ten materiál zase, já jsem to řekl na začátku, jako vážně, než to říkám teď, prostě k tomu, abych sem cokoliv z toho odpadu udělal, tak stejně prostě musím přidat zase nějakou energii, abych z toho něco vyrobil. A to skutečné použití, Martin, na vás poprosím jenom ten seznam potom, co se všechno vyrábí, třeba z těch plášťů, tak klidně to najdeme. Tak některý to použití stávající, který je v souladu s legislativou, tak aspoň z mýho názoru je diskutabilní. Jo? Tak tady jsou různý, jen tak namátkově vybraný výrobky, které používají recyklované pneumatiky. Buď je to jako ten klasický nějaký recyklát, granulát, nebo v nějaký jiný formě. Dokonce jsem viděl i výrobky, které jsou opravdu vyrobené jako z kusu nějakého toho běhounu, vypadá to zajímavě. Já to nepotřebuju domů, nicméně tady je to zmíněné, co je důležitější. Už se to používá dneska k nějakým dalším
jakoby další výrobě je jako alternativní materiál, ale teď je otázka, jak dalece je čistý, že jo. Já když si třeba představím tady to, a prosím vás teď upozorňuji, to není opravdu vymyšlený, jo. Ten recyklát se používá třeba k výrobě umělých trávníků, používá se jako výplň opravdu do betonu, je součástí výroby asfalt betonu. To jsou všechno věci, které třeba pro mě nejsou ani trošičku čistý a řeknu vám za sebe, že třeba mě ta pneumatika oplácená tou hlínou opravdu nepřijde jako horší, než to, že to tady z toho dělám nějakou cestu nad potokem a ono to stejně z toho, ten granulát a ty látky z toho stejně první déšť vypláchne, že jo. Potom se to používá na nějaké zatěžování silážních jam, zpevňování svahů. To je další věc třeba, která pro mě je velmi diskutabilní, protože já ten granulát z té pneumatiky, který ještě navíc je původně v nějakém tvaru, tak ho rozemilu od prachu až po nějakou granulometrii. A tohle to všechno takhle vezmu a dám to někam na nějakou hromadu. A teď vám tam přijde ta zemní voda, vytáhne z toho to, co je nejjemnější a postupně to začne odplavovat a opravdu se to může přesunout kamkoliv dál. Zrovna tak dělají se nějaký pokusy, používá se to do nějakých zemních náspů, železničních náspů, jako přidaná nějaká hodnota, ale není to přidaná hodnota. Je to jenom o to najít tomu někde nějaký úložiště a prohlásit ho pokud možno za smysluplný. Jo? Tak tohle to třeba řekněme, že pneumatika ve zdi mojí země lodě je taky smysluplný využití. Akorát se jich tam jde málo. Můžeme dál. Tohle, já nevím, jestli už není na Pavla, jinak pojďme se domluvit jenom, zatím vás obdivuju, jak jste strašně dobrý publikum. Takže vydržme to, nechme domluvit ještě Pavla, pak se pustíme do té diskuze, budete vědět, rád vám odpovím, nebudu vědět, řeknu prostě nevím, anebo teprve se to tvoří. Prosím, Pavlo. Jenom krátce, všichni si myslíme, jak je to krásný tady, jak je to zdravý, samozřejmě to tak není. Už z toho důvodu, že jsme hornický město, to ani nemůže být. Nejdříve se budeme věnovat údolí, kde tam ty ryby, teď myslíme tam hlavně vodu. A znáte údolí, když si tam jdete proti potoku, tak zjistíte, že na jednom místě je tam takový 3-metrový val, taková zeď. Kdybyste se koukli pozorně, tak zjistíte, že je tam vlastně středověký jez, který je vlastně překryté už novější hlínou. A kdybyste pozorně opravdu hledali, tak u něj najdete vlastně přeříznutou takovou jakoby halu, která vypadá, jako když je to docenej nějaký třeba nebo něco, ale je to rezatý. To je v podstatě prádlo. Tam se prala drcená ruda a to je v podstatě ten vůbec nejjedovatější proces, nebo jeden z nejjedovatějších procesů, co se dá dělat. Takže těch těžkých kovů tam máte opravdu hodně v té půdě. To samé máme tady tu haldu na Markovičkách s Truskovou. Konkrétně tahle ta halda je ze ságrovní hutě, ságrovací hutě na měď. A zase té měď je tam velmi požehnaně. Najde tam nic kamínek a další takové zvláštnosti hutnický tady. A samozřejmě při tom hutnění z těch, která se používalo volovo, bez něj to nejde. Čili vy tady máte hrozně moc odla, hrozně moc mědi. Takže není pravda, že to údolí je jakoby čistý, zdravý, že do vody se nic nedostává. Nový zdroj znečištění je v podstatě všechno, co se dostává na pole. Víte, že se tady pěstují především šeřadkořádkové plodiny minimálně jednou za 4 roky na všech polích. To je daný vlastně osobním postupem. A ty neudržej vlastně ornici, takže každý velký déšť spláchne velké množství hlíny, a který pak dostane se do vodotečí a s nimi i ty herbicidy, pesticidy, všechno další. Močka, kejda už se moc nepoužívá, nicméně občas ještě také, takže to všechno se dostane do té vody. A čistička v Bylanech, to je tam nová, druhým rokem už jim funguje a samozřejmě ty dusičnany v té vodě ještě také jsou. A tím chci jenom říct, že všechnu tuto zátěž ty ryby v pohodě snášejí a pokud vím, nevím jak často, ale jsou prostě odebírány vzorky hygienikem, kontroluje ty ryby, zda neobsahují něco, co by člověk nesměl jaksi jíst a prochází to.
Takže domnívat se, že z těch pneumatik nějaký výluh, který není vůbec dokázán, existují studie, které prokazují, že neexistuje, takže by něco takového mohlo ryby otrávit, podle mě není na místě, podle nás není na místě. Můžeme dál. No. Tahle si představujeme, že to samozřejmě kresba neúměrné, jak bych to řekl, poměrně naivní, taková skica jenom, jak by to mohlo vypadat, tachydová skica, ano. A vidíte, že vy budete vidět nahoře tu nádrž, ale ta je pojatá, tady to na tom moc vidět, v podstatě jako jezírko máte na zahradě, může to vypadat velice podobně. Co vnímáte při pohledu ze zdola, to je ta přední stěna. Ale při pohledu z boku, je to tady z druhé strany, tady to moc vidět není, protože by tam nebylo vidět to zařízení, co tam je, tak vy nevnímáte nic. Navíc je to chráněný ze zadu valem a vy z toho opticky moc nevidíte. Opravdu to je stavba, která je vidět především z přední strany. To znamená, vlastně byste museli stát na druhé straně údolí, abyste ji viděli. Navíc my jsme megalomani, takže jsme brali zeměloď, která je malá a snažíme se, aby byla zapuštěna pochopitelně co nejhlouběji do terénu, aby zmizela opticky a nerušila okolí. A má to samozřejmě i ty zdroje, jaksi v souvislosti finanční, protože jsme spolek, musíme se spolehat především na vlastní zdroje a na dary sponzorů. A aby jsme si mohli udělat také řadu věcí sami, ty, které jaksi můžeme a které jsme schopni provést, tak musí být technicky nejjednodušší. Já bych pokračoval asi. A tady vidíte ukázky různých zemělodí, které vznikaly po světě, že to není ošklivé. Můžete mít samozřejmě na to různý názor, to nikdo nebere. Někomu se to nemusí líbit, někomu ano. Ale vidíte tady vnitřky, nevidíte moc zvenku, všechny ty zemělodě jsou k tomu svýmu okolí velmi šetrný. Vidíte, to je všechno vlastně jsou flašky, no. Zkombinovaný teda s klasickým dřevem. Tady vidíte, že ta přední stěna, jako byly dříve zámecký oranžerie, měli vždycky tu stěnu naklopenou, oni už viděli moc dobře, že ta zadní stěna akumuluje, tak tady je to stejný z toho důvodu. Další případ, tam máte ten hydroponický sklení, všude je tam spousta zeleně. Jsou to stavby, které mají co říct. Samozřejmě, nikdo nepředpokládá, že v Kutné Hoře za 10 let vznikne, já nevím, sídliště zemělodí. To je nesmysl. Vždy to bude experimentální stavba, která má ukazovat nějaké principy výstavby a především ukazovat na ekologické myšlení, které umožňuje stavět nějakým jiným způsobem. A přitom mnozí vás myslí, že jsou přesvědčeni o tom, že ekologicky šetrným způsobem. Tak. A jak si to představujeme, že to všechno bude fungovat? A dopoledne tam budou teda lesní školky, lesní družina, samozřejmě to nebude všechny dny. Je to otázka, my se snažíme najít partnera, s kterým bychom měli si nějaké smlouvy, částečně už máme, částečně ještě hledáme, aby ta zemělod měla pochopitelně náplň. Nemá smysl postavit zemělod, aby tam stála a byla nefunkční. Vedle školky, který bude, a lesních družin, který předpokládáme, budou tvořit značnou část návštěvníků té zemělodí nebo uživatelů, to budou pak rodinné skupiny. A co je důležité, z hlediska toho učení takovému ekologickému přístupu k životu, to jsou ty exkurze základních a středních škol, školek a samozřejmě i laické veřejnosti. Nestane se, že bychom někoho nepustili dovnitř. No a odpoledne zase lesní družiny a jelikož dopoledne normální dospělí lidi pracují, tak ty můžou na nějaké kurzy, workshopy především po odpolednech a na přednášky. Bude to samozřejmě spojené s nějakýma alternativníma záležitostma, neúplně běžnýma rejty, alternativní kuchyně, bylinky, léčitelství, ekologie a tak dále. No a pochopitelně, když někdo bude mít zájem a přijde, pustí nás tam, ukážete nám to, vysvětlí nám to, jak to funguje, tak to pochopitelně odmítneme. No a samozřejmě nepředpokládáme, že si nevyužit zůstane i okolní pozemek,
předpokládáme, že tady bylo v létě příměstské tábory, aby to bylo pro děti atraktivní, budou vtipy, už tady byla řeč o tom, samozřejmě kapacitně ten záchod, který země lodi nestačí, takže tam bude posílen těma tojtojkama. Počítáme, že tady bude dětské hřiště s využívením těch nějakých přírodních prvků, nikoliv takových jakoby železo, plasty co nejméně, hlavně dřevo. Bude tam geologická expozice, to z toho důvodu, že se to nachází vlastně v takové geologické lokalitě. Počítáme, že by tady mohla vzniknout sochařská, řezbářská další sympozia. Bude tam pro školy, aby měli čím vlastně obohatit svoji výuku, jakási ekologická výhoda, která bude ukazovat naše dřeviny, budou se tam zase ukazovat ekologické kompostování, jak funguje permakultura, bude tam nějaký ukázka záhonu, jak se to dá dělat i bez pesticidů a herbicidů. Samozřejmě živá zahrada, úly samotářských včel, všichni znáte asi hmyzí hotely. Takový záležitosti máte tam tohle na fotkách, to všechno tam potom najdete. Blinková zahrada, to má i praktický přesah pro rodiny, co si můžou pěstovat, čemu se to dá použít podobně. No a bude tam pro děti speciálně taková malá domácí zoo, máte to tam vyjmenované, co tam bude, protože dětský děti už ten zvířat moc neznají. A stále se počítá, že zůstane zachován průchod po celém tom hasičáku pro veřejnost. Podél skály, nebo prostředky, jak je teď Těšina, ale podél skály furt tam bude. No a pochopitelně počítáme se spoluprací s tady s tím gymnáziem, s Edeškou, Kajla Krevnická, s mateřskou školkou Pohádka a snažíme se získat pro spoluprací další subjekty. Doufám, že se nám to podaří další Martina. No. Takže tohle opravdu asi nebudu moc komentovat. Dělali jsme všechno pro to, aby jsme vyhověli zákon. Jsou tu lidi, kteří jsou tomu odpovědnější, než tak možná toto ptá. Prokázalo se, že opravdu jsme ničem zákonu neporušili. Je to skleník, není to teda obytná stavba. A je na opoceném pozemku. Není to napojené na sítě, to už jsme tady říkali, říkali Libor, sítě nepotřebujeme. Samozřejmě může se stát, že z nějakých důvodů, který ukáže provoz, třeba tam sítě potom dotáhne, tak to se klidně může stát. Alternativní stavba tohoto typu, myslím tím třeba elektriku. Do žádné současné legislativy, což je problém, prošly jim všechny země, které stavěli. Ten Reynolds na to narážel po asi 10 let. A když se to dostalo do Evropy, stejný problém, ale abyste nebyli překvapeni, na stejný problém narazilo třeba klasické hliněné stavitelství. Kdo si chtěl stavět hliněný dům, tak mu to nechtěli povolovat. Zrovna tak stavby ze slámy, přesně to samé. Bylo to vždycky alternativní experiment, který čekal třeba 10-15 let, než se dostalo schválení. Postupně už se prosazují a je možné je stavět. Stejné předpokládáme, že bude i s tímto projektem. Sáza už tady byla jmenována, našli byste na webu asi další lokality, nebo ne, asi, ale určitě. Vyjádřil se nám k našemu záměru životní prostředí, a to všechny jeho teda složky. Máte tam tu výjimku krajského úřadu. Máme pouze dva sousedy. Máte vyjmenovaný, ty vyjádří souhlas, odbor regionálního rozvoje, tam je důležité, že je to na zastavitelné ploše a že to není v rozporu s územním plánem. A je dobré si uvědomit, že tam může stát řada jiných staveb, že ten pozemek je soukromý a majitel si s ním může nakládat podle vlastního uvážení. Takže tam může vyrůst hotel klidně, může tam být v podstatě virus cokoliv. Takže je to opravdu jen na něm. Takže dále. No. A proč jsme tahle volili, jak jsme zvolili? Je to z toho důvodu, že jsme chtěli vysloveně soukromý pozemek. Martin je starosta,
a tady bychom okamžitě narazili na střed zájmu, takže jsme si řekli, městský pozemek ne. Protože z toho by bylo asi spousta nepříjemností. Dále, musí být v souladu s územním plánem. Není v rozporu. A nesmí to být zemědělská půda, samozřejmě tady narazíme především na finanční záležitosti, protože to přijde velice draho. Důležité je, aby to bylo orientováno k jihu nebo k jihu západu. A to z toho důvodu, že potřebujeme tam oslunění. Může to být pozemek rovinej, ale může to být svážitý pozemek, ideálně, když se jakoby zapře do svahu, nebo dokonce se opře o skálu. Asi ideální. Divili byste se, když si uděláte inventuru takovýchto pozemků, které vyžadují jenom tyhle ty tři podmínky splňují, kolik jich najdete. Tohle to nebude. Dále. Je to blízko zástavby, kvůli zabezpečení budovy, a protože nebude trvale obývána, je tady nutnost zdůraznit. A pro nás je velice důležité, že to je v blízkosti škol, protože ty to budou to využívat. Přivedu, ukážu lokalitu, která zdánlivě vyhovuje. Je to Čišková skála, je to lom, je to krásný tihu, je městská. Čili to je první, proč to nejde. A to druhý, což je ještě podstatnější, je to, nepřišel by tam vůbec někdo, je to daleko. Není to v pochozích vzdálenosti od škol, když se tam musí dostanou tam na hodinu, za 4 hodiny tam dojdou, za 4 hodiny se vrátí, co tam budou dělat, za 4 hodiny. Tak, aby bylo možno využívat i okolní přírodu, takže to je, někde by tam měl být kus lesa, kus neplouky, a aby se to dalo vidět, využívat i v přírodě, i v procházkách vzdělávání, a nemůže to být nějaký mrňavej pozemek, ta stavba, teď mě Martin možná opraví, bylo to kolik 12x8 metrů, nebo kolik to máme? 18x12. To je ta větší varianta, jsme přišli na menší. A ta nestačí, protože bychom nemohli dělat žádný větší aktivity. K tomu je potřeba ten pozemek okolo. No a samozřejmě pro nás je důležité, jelikož jsme spolek, potřebujeme najít takový pozemek, který nás nepřijde příliš draho, protože musíme spolehat především na vlastní zdroje. A provoz toho areálu by měl být uhrazen z jeho výtěžku. Takže to je ten důvod, proč hledáme jaksi pozemek, který nestejme. Tak, tady už jsme u toho zdroje financování. Počítáme pochopitelné vlastní prostředky, které nejsou příliš velké, nicméně nějaké jsou. A potom velká část věcí, jelikož to stavba jednoduchá, se dá dělat brigádnickou prací, ať už členů spolku, jeho příznivců, anebo vyloženě docela se nám i hlásit po internetu dobrovolníci, kteří by rádi nám pomohli se stavou. Je to věc dosti populární v ekologických kruzích. Pochopitelně neodmítneme, naopak budeme velmi rádi, když dostaneme nějaké finanční i materiálové dary. No a jsme nutni žádat o granty, ovšem zase ze soukromých zdrojů. Neobrátíme jsme se z tohoto důvodu na město, aby zase tady nebyl nějaký střet zájmu, i když není faktický, ale byl by v tom viděn. Takže spíše ze soukromých zdrojů, ať už jsou to nějaké firmy soukromé a podobně. No a obrátili jsme se pochopitelně na krajský úřad ještě. Takže můžeme? Tak. Argumenty. Předešlu jsem rodilej Kutnohorák. Do 13 jsem byl na Dolním městě, od 13 do 26 na Žižkově. Od 26 do teď na Dolním Žižkově. Takže to tu znám velmi dobře. Tak, jedno z posledních zelených míst v Kutné Hoře. No, všichni znáte okolí Kutné Hory, kolik na této straně, takže víte, že to pravda není. A navíc, jelikož to tam znám zhruba nějakých 40 let, takže vím, jak to vypadalo, to okolí, před těma 40, 30, 20, 10 let. Takže všichni víte, že hasičák byla volná plocha,
původně poličko, pak zahrada, dole jsou dokonce terasy s zahradama, byly čistý, tam nebyly žádný stromy, nic. Byl tam ten skalní svah, potom to, když se dělali, rozšiřovali kurty, byl zavezený hlínou. Vypadalo to tam úplně jinak. Samozřejmě ta enkláva těch rodinných domků na Zelené hoře vypadala pochopně úplně jinak. Bylo tam pole, pak z toho zůstala zahrada a především tam, co máte ty pozemky protažený dozadu, kdo tam bydlí, tak to bylo tak o 5 metrů hlubší a bylo to kompletně zarostlý stromama. Ty stromy zmizely. Mimochodem, když jsem se v roce 86 jsem se tam ukázal u parcel, takže vím, jak to tam vypadá, to prolezení hodně dobře. Tak, stavba z odpadu rybářství Bylanka, to už jsme si říkali, že ta Bylanka, teď to přeženu, hodně přeženu, je jedovatá, není, protože ty ryby to snášejí a nebude ani. A veškerá nutná povolení nad standardní chování vůči sousedům. Sami se zeptejte, jakým způsobem jste stavěli vy, kolik zeleně tam zmizelo, koho jste se všeho ptali, podobně. Sám jsem si barák postavil, takže vím, jak takový proces probíhá. Kanalizace, vodu, elektřinu, plyn nepotřebujeme. S tím, že říkám, může se stát, že z nějakého důvodu se stane, že třeba elektřinu budeme používat, protože není tam problém dovést. Tak. Zúrazil jsem, že chceme především pomoc od soukromého sektoru, protože nejenom ten soukromý pozemek, ale především ty soukromé finance. No a petici, tohle je vlastně následné kroky týkající se petice, takže teď asi začne to poslední slide, předpokládám, ta argumentace vaše zase. Tady jsou jenom to, co je. Je asi zbytečný, nevím, jestli vidí zadní řadu, možná teda přece jenom přečtu. Je to ta menší varianta, 16x10, ne 18x15 a limit je 300, takže jsme hluboce pod. Kořenová čistička nezvládne všechno vyčistit, zase bylo vysvětleno. Pro jistotu počítáme s druhým stupněm čištění ještě, takže z něho už vůbec nic nebude. Jak tam bylo to množství vody? 2 cm. Takže by musela přijít tisíciletá voda, aby, dejme tomu, z toho hydroponického skleníku nastoupalo a přelilo se pryč. Jo? Čili to asi nenastane. Že se budou kácet jasany. A především jsou tam pajasany žlaznaté a jsou tam akáty. Oboje je invazní dřevina. Tak. Nebudu komentovat to další, to si zodpovědět sami. Jak moc jste se ptali toho. Tak, doba nájmu a záruky pokračování stavby, je to především věc obou dvou partnerů, pronajímatele a nájemce. Počítá se samozřejmě, ta smlouva, víte všichni, na 15 let. Pochopitě nebude mít zájem na tom i prodloužit. Když se nestane, není to stavba spojená s plnými základy, snadno rezabitratelná, rozebereme, odvezeme, to je všechno. Uvedeme do původního stavu. Starost Danemark má pochopitelně, nebo snaží se mít co nejvíce partnerů, zatím má tři subjekty další, kteří budou mít zájem, aby, ta škoda, aby ten objekt byl využíván a aby žil především. Neodbornost založení rozvalční poli a tak dále. Libor je toho dokladem tady, že konzultujeme s architekty, stavaři, statiky a pokud je tam odborná práce, kterou nezvládáme sami, případně kterým nám nějaký zákon uloží, že musí dělat odborná firma, tak pochopitelně budeme spolupracovat s firmami, které mají k tomu oprávnění a ty to provedou kvalifikovaným způsobem. A zase kdo z vás si nechal postavit septy třeba a podobně. No a nebudu komentovat už vůbec to, že Denemar si tady prosadil na městu přes prostřednictví Martina, který je teď starostou zemělo. Ten projekt je mnohem starší, než byl Martin s teď starostou. To je snad teda všechno asi. A teď
tam vypukne, předpokládám, to velká diskuze. A nyní tedy skutečně můžeme přestoupit k té diskuzi. Já bych s dovolením mluvil do mikrofonu, ne, že bych snad neuměl ten hlas použít, ostatně někteří to vědí z přítomných, ale potřebuji si ho přeci jenom šetřit. Asi bych poprosil Martina Starého, jestli by se mohl přesunout a vyjít ze stínu. Já bych se vás tady dovolil pokud možno vyvolávat, samozřejmě některé znám jmény, některé neznám. Bývalých kolegů zastupitelů je zde celá řada, takže vaše Kvančura. Dobrý den, já mám dost silný hlas na to, abych vás umluvil. Mé jméno Václav Vančura, 16 let jsem seděl v městském zastupitelstvu, 8 let jsem dělal místostarostu města Kutné Hory, takže a 63 let žiju ve městě Kutná Hora. Já tady zřejmě jsem úplně špatně, protože já tady nejsem proto, jestli zeměloď má být taková nebo maková, mě je to úplně jedno a zeměloď mě prakticky vůbec nezajímá. Mě zajímá to, že zeměloď je na tomto místě, který je, a kvůli tomu já tady jsem, protože jsem bydlím na Žižkově, chodím hrát tenis na sem vedle gymnázia. A vadí mě to, že jsem se dozvěděl to, že zeměloď bude postavena na tomto místě tím způsobem, že jsme s ženou šli po Zelený hoře a najednou jsme viděli vykopanou díru a pneumatiky. Když jsem byl místostarosta a někdo hodil pneumatiku někde do příkopu, tak bylo děsně zlé, je i dneska. Teď se sem navezlo 400 asi, nebo kolik, 250 pneumatik, nikomu to nevadí. A nic proti pneumatikám, ale já si myslím, že zaprvé Denemark měl toto jednání svolat tehdy, když chtěl vůbec začít uvažovat o tomto místě, tak se měl ze slušnosti obvolat všechny lidi, kteří tady okolo bydlí. Navíc je to v chráněném území městské památkové rezervace, navíc je to 500 metrů nebo 400 metrů od Barbory, navíc ve městě Unosko uprostřed. Já nemám, znova opakuji, vůbec nic proti zemělodí, naopak fandím Denemarku, ať se zemělod postaví, ať si postaví kdekoliv, ale vadí mě to místo tady. Navrhoval bych například na skládce na Karlově ideální místo, bez problémů, já si myslím, že by se to tam hodilo, nebo vedle skládky v Čáslavi, úplně to samé ideální, je to spotřeba materiálu, o kterém jsme hovořili. To je jedna věc. A druhá věc, vrátil bych se, a Martin mi to promíne, a teď mu budu říkat, protože se známe dobře, a nebudu mu říkat, pane starosto, já si myslím, že Martin by si měl rozmyslet, jestli bude dělat předsedu občanského sdružení Denemark, anebo bude dělat starostu, protože když se podívám takhle na ty lidi, a tak si myslím, že starosta je od toho, že zástupce města a potažmo občanů žijících ve městě Kutná Hora. A starosta by měl jaksi prosazovat zájmy občanů města Kutné Hory. Jestliže prosazuje zájmy občanů města Kutné Hory, tak by si se měl postavit tady vedle a prosazovat zájmy těchto občanů, kteří tady sedí, jako starosta města Kutné Hory. A neměl bys sedět tam, kde sedíš jako předseda občanského sdružení, protože teď v tuto chvíli prosazuješ zájmy občanského sdružení. Čili je to jednoznačný střed zájmu, není pravda, že to není střed zájmu, je to střed zájmu, ať chcete nebo nechcete. Takže jestli je to právní nebo neprávní, je jedno, ale samozřejmě obyčejní lidé, jako já, protože já jsem jenom občan města Kutné Hory, to vždycky budou chápat jako střed zájmu. Ať se na mě nikdo nezlobí, znova opakuju, nemám nic proti zemělodí, obdivuji pana inženýra, jak ho vysvětlil, mimochodem skoro všechno jsem viděl na internetu, jako každý dneska se na to podívá. Ale já si myslím, že většina lidí je tady proto, že jim vadí, jakým způsobem jedná Denemark vůči těm lidem, který tady bydlej. A vadí jim to místo, který tady je. A mimochodem, já do dneška nejsem přesvědčen, že gymnázium mělo stát tady jako stojí. A do dneška mě gymnázium vadí, že stojí na fotbalovém hřišti, protože když je tady jakákoliv akce, tak se běžte podívat, jak tady vypadají ulice, co ty lidi tady trpějí, protože to je sobota, 1000 aut, neděle 1000 aut a permanentní provoz. A teď tady bude zeměloď, abyste nám řekli, že tam dopoledne i odpoledne budou chodit proudy lidí, kteří se budou chodit dívat na zeměloď. To znamená, že tady relativně ta tichá zóna bude zase znova ještě zatížena dalšími lidmi. Děkuji za pozornost, odcházím na ten. Tak otázka tam nezazněla, nicméně předpokládám, že asi tím, kdo by se měl vyjádřit k tomuto Vaškově komentáři, je Martin Starý a pak se hlásil Jiří Němeček s dalším dotazem. Takže Martine. Výběr pozemků jste viděli, proč jsme vybírali zrovna tenhle ten pozemek, nebo kritéria, proč by měl ten pozemek být v blízkosti třeba toho gymnázia, a co se týče toho střetu zájmu,
byly tady vysvětleny některé věci, které v podstatě jsme se snažili nezasáhnout tak, aby ten střed zájmů byl nějakým způsobem evidentní, nebo z toho města mohl být, řekněme, nějaká zpětná vazba, že ten střed zájmů je. Pokud tu země budeme chtít stavět ve městě, tak vždycky tam bude muset být vyjádření jakýchkoliv orgánů státní správy, případně samosprávy, pokud to bude v blízkosti městských pozemků. A já jsem to psal i v tom článku, pokud Denemark má fungovat, tady dneska už máme 25 členů a myslím si, že tady neděláme za těch posledních 9 let věci, který by se třeba takhle nelíbily, ale který si myslím, že i ohlas mají, tak to bychom museli ten Denemark v podstatě na 4 roky nebo teď na ty 3 roky v podstatě rozpustit. A já si myslím, že... A myslíš si, že... Já bych právě prosil o nepřerušování, o případě se fakt přihlaste, abychom tady brzy se nedostali někam, kam nechceme. Děkuju. Já si myslím, že odstupovat z Denemarku, to by asi bylo takový trošku, možná by to papírově bylo v pořádku, ale stejně bych to tady slíznul tak jako tak, protože 9 let jsem spojovaný s Denemarkem, zakládal jsem ho a tím, že vystoupím formálně, tak si myslím, že to vůbec nemá cenu. Takže já se k tomu budu hrdě hlásit. To, co říkal pan Vančura, já práci pro Denemark si myslím, tak jako někdo má koníčky soukromí, já mám se svýma kolegama ze sdružení koníčky takový, který v podstatě, to byste mi mohli vyčíst, geologickou expozici, nauční stezky, cokoliv. Jo. Takže já si myslím, že tohleto je, pro mě je to v podstatě volnočasová aktivita a vystupovat formálně z Denemarku si myslím, že zrovna třeba teď, jako nemá cenu. Takže pan Nová by to chtěl doplnit, pak dostaneš slovo Jirko hned. Velice stručně. Martin zastupuje občany taky. Ty, kteří tu země chtějí, to nejsou jenom členové Denemarku. A kde jsou? Tak, a další byl tedy bývalý kolega Jiří Němeček. Dobrý den, Jiří Němeček, taky jsem vlastně rodilý Kutnohorák. Já bych zareagoval teda na ten příspěvek, který měl pan Vančura. To, co teďka řekl vlastně pana Nováku, si myslím, že je taky velká pravda, protože Mašek tady trošičku zahrál na city. Nevím, zvedněte schválně, jenom jestli teda můžu tak na vás poprosit ruku. Všichni, kdo jste proti, kdo jste tady jakoby teď, kdo jste všichni proti, jo? Jenom abychom viděli to rozložení tady, co se týká toho. Myslím si, že to, prosím, já jsem poprosil a jenom jsem to chtěl, jenom abyste si to viděli i sami, že to prostě teď tady, v téhle chvíli, v té místnosti je tak půl na půl. Ještě jednou, když zvednete ty ruce, můžu to dokončit jenom. Myslím si, že co se týká toho, nakolik jsou tady zastoupený příznivci a nepříznivci, teďka bylo jakoby vidět. Samozřejmě je to vidět i v nějakých diskuzích a tak dál, ale tím se nechci zabývat, je to jenom odpověď na to, jestli Martin jakoby stojí na straně pro občany nebo proti občanům. Myslím si, že je to, buď, když se budeme bavit o této lokalitě, tak je to ožehavý téma. Určitě řekl tady některý pádný argumenty, které vás můžou znepokojovat. Nemyslím si, že by tady byly proudy lidí. Určitě, když bych to porovnal třeba s tím, kolik lidí sem přivede třeba tenisový klub a tak dál, tak si nemyslím, že by to bylo o moc víc lidí, než lidí, kteří chodí na tenis, chodí třeba pravidelně v tomhletom porovnání. A myslím si, že ty pádný argumenty, proč se vybíral tenhle ten pozemek, tady padly. To, že tady už stojí gymnázium a pak logicky Kremnická a ten Gimpl, jsou školy a partneři, kteří prostě můžou tuhle tu záležitost využívat. A pokud Vašek říkal, že mu nevadí to, že ten princip je nějaký, ale vadí mu jenom to místo, to se pak může prostě zvednout stejná masa lidí, tamhle z Karlova nebo z Malína. Myslím si, že blbost je vyprávět o tom, že může být takovýhle ekologický centrum, pro mě ekologický centrum, nějaká kvádle projekt stavba někde na skládce, to si myslím, že už jenom vzhledem k pochozí vzdálenosti a dalším věcem je prostě naprostý nesmysl a bylo to spíš takový jako plácnutí do vody, ale
nevím, nepřijde mi to střet zájmu. Střet zájmu prostě může nastat ve chvíli, když ten člověk zneužívá tý svý pravomoci. Bavíme se tady pořád o soukromém pozemku. Kdo z vás se prostě, když by měl svůj pozemek, ptá ostatních lidí, pokud to není jakoby přímá vazba, kterou mu ukládá zákon. Jo? Já to beru. Určitě prostě vám to teďka může připadat prostě jakoby to, že někdo zasahuje do vašeho soukromí, ale to už zasáhli. Tím, že tady postavili ten gympl, že se tady udělali tenisový kurty, že se tady může dít cokoliv dalšího. Je to prostě o tom jenom, jestli ta myšlenka pro vás je logická, vznik takovýhle ekologického centra nebo ne. A pak už se jenom ptejte, nakolik teda vás to může omezovat ten život tady nebo ne. Jedna věc je, že i ten průchod tam prostě bude jakoby zachovaný. Jo, těchto těch diskuzí se tady pak může být spousta, ale napřed bychom se asi měli zamýšlet na tou myšlenku jako samotnou a pak to. Tak, ale já to nechci šát. To... Jakože to zvolení asi bylo celkem jasné, to je. Tam se hlásila zde paní Hajková, takže bych ji poprosil. Já jsem právě chtěla říct, že Martin zastupuje občany města, protože těch 50 nebo i 100 nebo i 600 lidí neznamená 20 000 obyvatel, to se na mě nezlobte. Já bych jenom k té petici chtěl říct, jestli všichni, kteří tu petici podepsali, jestli věděli v podstatě proč a co podepisují. Protože já si myslím, že ne. To bych pak nechal asi opravdu na uvážení každého, poprosil bych tam pána v horních řadách. Já jsem Ondřej Bauer, v podstatě ani nejsem ze Jižkova. A chtěl jsem říct, reagovat přímo na tu otázku, kdo je pro a kdo je proti. Že tady třeba jsou lidi, kteří nevědí, jestli jsou pro nebo proti. Jo? Tak ta otázka je taková, co, možná by bylo dobrý, kdybyste třeba to víc vysvětlili jedna strana i druhá. Jo? Já třeba osobně jsem se tady přišel podívat na to, o čem to je, proč to je. A myslím si, že zase ten vzorek těch, kdo jsou tady pro a proti, taky se nedá podle toho asi určovat. Určitě ne, teď, pardon. Jo? To jsem chtěl tak jako poznamenat, že ve finále každý tady řekne, mně to je jedno, ale kdyby to těm lidem bylo jedno, tak tady nebudu. Nejsou, nemím to jedno, ale bez pochyby asi většina lidí přišla právě proto, aby si ty informace získala a zjistila. Viděl jsem tam úplně v poslední řadě zvednutou ruku. Já jsem Honza Drchal, mám tu dobrou čajovnu, tu alternativní kulturu tu šíříme přibližně 17 let. Děláme různé přednášky, besedy, výstavy, podobné záležitosti. Měl bych pár věcí k tomu. V diskuzi na internetu, kdy jsem tam říkal, město přislíbilo, že by tam mohla být elektrikámi, tamhle pan Moravčík vysmál, že to není možný, že jaká země s elektrikou. Teď už to připouštíte. To je první věc. Druhá věc, kdo z vás je odborník? Jo, Pavle, já tě mám rád jako horolezce, ale znám tvý partizánský stavby na druhou stranu. Vím, jak ty věci dokáže dát dohromady lepou partizánsku. Jo, u Martina, když jsem předtím, tady to bylo ode mě, to vážení, Martine, mě mrzí jedna věc. Před rokem jste se setkávali jako zastupitelstvo se spoustou lidí. Z města chtěli jste, co je zajímá, co by chtěli na městě vidět, co by chtěli zlepšit a tak podobně. V těch projektech, který jste vyposlechli, se nic neděje a nijak se nerealizují. Za to projekty Denemarku přijde mi, že se v nich realizuješ víc než v tom městě. Promiň, je to jenom můj soukromý názor, ale žiju na tom městě, vidím, jak třeba to centrum vypadá. Co se tam děje, co jste slibovali, co se nezměnilo. To je jedna věc. Na pana Ptáčka, já bych tam, Libore, jestli mohu, dotaz, ty jsi zmiňoval Sázavu, víš o dalších zemělodí? V České republice tady mám dokonce kolegu a... Je tu někdo z Ústí? No, prostě staví se. Já jsem tady se. Ze zemělodí Jičiňách, co se staví v severních Čechách, tak já jí stavím. A jak dlouho to stavíte? No, sám. A teďka se stavilo něco v Ústí, už je to 3 roky rozestavený, ne? A jestli se nepletu. V Ústí jsou nějaký nadšenci, kteří staví zemněloď takovým způsobem, jakože klasický barák, který postaví pouze z pneumatik. Takže místo prostě, aby používali i tomto jízdy, tak staví z pneumatik. A pak to chtějí nahodit jenom a zavřít nějakým sádrokartonem a to.
Já chci jenom narodit tu myšlenku, že ona je něco jiného, když máte prázdniny, pak tu vysokoškoláku, která má čas, celý prázdniny a může na tom mušit od rána do večera 7 dní v týdnu, a něco jiného je, když to člověk bouchá sám, nebo když to boucháte o víkendech s partou dobrovolníků. A pak poslední věc, která by mě zajímala, a bylo by to konkrétně na vás, Denemarku. Cedule Denemarku, naučené stresky a ty cedule nebyly předány k obhospodařování městu, je to fáma nebo je to skutečnost? Takže to jsou asi otázky především na pana Martina Starého. Honzo, jako, ty jsi zmiňoval, že se s lidmi nebavíme. My jsme někdy začátkem prosince dělali, nebo že nediskutujeme, nedáváme lidem možnost. Dělala se beseda v Vilařském dvoře, přišli tam povědět. Tak můžu technickou do tohohle opravdu, já jsem neřekl, že nediskutujete, já říkal, že pouze diskutujete. Pokud si pamatuju, tak tam ta otázka nebo ta výtka zněla, že se nerealizují projekty, o nich jste hovořili jako zastupitel, ale že se realizují projekty Denemarku, říkám to správně. Jo. A že v podstatě s lidma nediskutujeme a nejsou besedy. Říct to říkal. Ne, já bych to ještě asi jednou si dovolil přetlumočit, že se nerealizují ty projekty, o nich jste diskutovali, říkal pan Drchal, podle mě. Oni se už začínají realizovat, nicméně abych to dokončil. Mě mrzí třeba to, teď tady přijde takováhle masa lidí. My jsme opravdu někdy začátkem prosince dělali besedu ve Vlašském dvoře. Přišli tam 4 novináři a 5 lidí. Jo? Bylo to v různých médiích, nepřišel nikdo. Teď najednou je tady masa lidí. Jo? Mě to celkem mrzí zase jako starostu. Nikoho to v podstatě nezajímalo. Ještě dokončím. S tou naučnou stezkou nic předaného městu není. Jediný co, tak máš pravdu v tom, že bychom byli rádi, kdyby se to město v podstatě převzalo tak, aby to bylo pojištění v rámci nějakých smluv, který má město globálně na nějaký movitý majetek. Nicméně podmínka je taková, že Denemark se o ty tabule nadále bude starat a nebude do toho městu cpát peníze. Za poškozený tabule bude náhrada, finanční náhrada za materiál a veškerý ty práce jako takový provede Denemark zdarma. To je přesně o tom, co říkal Pavel. My tady 9 let děláme věci pro město nebo respektive pro vás lidi a pokud ten projekt je od začátku nastavený tak, že my ty peníze získáme na realizaci toho projektu, tak veškeré věci na údržbu, na správu a na další věci financujeme ze svých peněz, ze peněz soukromých dárců, jako jsou třeba manželé Škrdlantovi, anebo prostě ve svém volném čase. A sami víte, že ty tabule jsou každou chvíli od vandalů počmáraný, rozkopaný, zničený. A mě na jednu stranu celkem mrzí to, že můžu jenom větu. Mě mrzí na jednu stranu to, že tady jsem napadaný z nějakého střetu zájmů, že dělám možná věci pro Denemark, ale ono nejsem v tom jenom já, ale jsou v tom dalších teď možná 15 aktivních lidí, který to stojí čas a peníze a děláme to ne proto, aby jsme na tom zbohatli, nebo si to děláme na soukromém pozemku, ale děláme to pro všechny lidi v Kutní Hoře. Případně pro turisty, kteří sem přijedou. A je potřeba, abyste si tohle uvědomili taky. Takže nyní bych poprosil pána tam v zeleném a pak se hlásil Ivo Šanc. Dobrý den, jmenuji se Vlastně Milkrtil. Mám rybářství na Brance. Mrzí mě, že tady po takového pléna se protože Branka je jedovatá. Proč je životní prostředí chrání dotaz? Chci vám říci, že o tu reklamu se vám de facto postarali od půlce. Možná, kdybyste reklamovali víc, se snažili, tak by vám začátkem prosince přišlo víc než 5 lidí. Proč ta veřejnost, vlastně, pro kterou to děláte, je až na tom posledním místě? Takový mě to připadá trošku zadosti učinění. Ale nicméně, já jsem se chtěl zeptat, vy dobře, máte zmáknutý, že to posílíte tojitelkama. Kde si ty lidi při tom provozu, jak nám tady hovoříte, blízko škol a toho všeho, příměstský tábory, vzdělávací centrum,
Jestli třeba umyju ruce, ty, ta kapacita voda, myslím, že to nemáte, kam to všechno poteče, že jo? Když zase přikrmíte vodou, nebudete využívat jenom to, co vám tam naprší, tak zase ta kapacita těch odpadních a čistících vám nebude stačit. Tam to nebylo asi přesně zmíněné, tam v podstatě to umytí úkol je v tom systému, celém tom systému té země hodí. Ten dotaz je konkrétně vložený. Spíš teď řeší se problém s tím provozem, a tak jak je jako vymyšlený, jestli vůbec bude dostatek té vody. Nemyslím tý, která naprší, ale ta voda, která se znečistí a půjde do toho systému, tak aby to všechno fungovalo, tak musí být prostě nějaký dostatek pravidelně v čase. Jo, takže se řeší, jakým způsobem zajistit, aby vůbec té vody se tam používala dost. To znamená, pokud by tam byla pravidelná návštěva, teď řeknu třeba 15-20 lidí denně, který by tam každý z nich použil to umyvadlo, tak tu chvíli to kapacitně všechno na sebe funguje a hraje. Problém je, když tam přijde 10 dětí z nějaké školky a nikdo tam to umyvadlo nepoužije, tak vlastně ta voda začne chybět v tom systému. A aby to fungovalo, jaký tam bude, to muset automaticky připustit, no, například. Mimo ten režim té trojcyklace. Tak já bych se vám zeptal, jestli jste pochopil, nebo máte další dotaz. No, stačí vám ta odpověď? Takže bych poprosil jeho šance a potom tam pána, který se hlásil. Děkuji za slovo, dobrý den. Já bych měl pár poznámek k celému tomu projektu. Jednak jako člověk, který bydlí 200 metrů vzdušnou čarou od této záležitosti, jednak mě to zajímá i po té stránce profesní a technologické, a pak bych se k tomu vyjádřil jako bývalý starosta na téma střet zájmu. Já vím, že to je atraktivní záležitost, tahle ta země loď. Vím, že je to věc, která natchne zvlášť lidi, kteří jsou městští a ten styk s přírodou potřebujou. Ale už z toho, co tady zaznělo, tak je v celku evidentní, že řada těch principů fungovat nebude. Že už tady se připustilo, že když to má být využito pro tu školku anebo pro ty hromadné akce, takže ta kapacita vody nebude, že nebude stačit asi energie elektrická a s tím čištěním vody to bude taky všelijaký. Jo. Já si myslím, že jedna takováhle zeměloď v republice jako demonstrační objekt úplně stačí. Jestliže argumentujete ekologickým myšlením, jo, tak z mýho pohledu jsem asi suchar v tomhletom, ale pro mě je podstatně důležitější z pohledu ekologického myšlení, jestli třeba nesedíme v přetopené místnosti, jo, tady v tom veřejném objektu. Že tohleto jsou škody, které jako opravdu jsou masový, jo, který, jak je vidět, tak nám vlastně nikomu moc nevadí, jo, příjemně v tričku, ale když se to nasčítá, tak je to ekologická škoda enormní hodnoty. Samozřejmě mám taky výhrady k tomu, jakým způsobem to Denemark odkomunikoval. Jo, tohle to je, myslím, chyba, kterou Denemark, na kterou ještě asi bude mít nepříjemnosti kolem toho. Ale pokud jde o to ekologické myšlení, tak já si myslím, že když už teda Denemark má ambice vybudovat takovýhle ekologický centrum, což je myšlenka určitě krásná, tak i z pohledu ekologického by bylo mnohem lepší, kdyby využilo několik desítek prázdných objektů, které tady ve městě jsou a které využití nemají. A myslím si, že z pohledu ochrany přírody by bylo nejlepší nechat tu plochu zelenou tak, jak je. A teď k tomu, k té otázce zneužití pravomoci nebo střetu zájmu. Jo. Tady se to probíralo náznakem z pohledu toho, jestli povolení, který teda Denemark získal, tak jestli v tom sehrála role teda funkce Martina Starého co mi starosty. To je jeden rozměr, jo, ale podle mého názoru je tady ještě jedno riziko, a jeden nevyvratitelný fakt, který hovoří o tom, že se jedná o střet zájmu, protože máte-li zeměloď dokončit, provozovat a případně ji vytvářet zdroje na její likvidaci, tak to potřebuje peníze, poměrně velký peníze. Jo. Teď mluvíte o 1 000 000 korun, já když vidím ty technologie a ty skleněné tabule
a solární panely a tak dále, tak se obávám toho, že to bude podstatně víc. A na to budete schánět peníze ze soukromých zdrojů. Já netvrdím, že je tam střed přímej s tím, že by se to mělo financovat z města. To se neobávám. Ale ty soukromí zdroje, schánět ty soukromí zdroje je úplně jiná záležitost pro šéfa neziskové organizace a jiná záležitost pro starostu. Abych to řekl teda úplně polopaticky. Že se nechám podplácet. Já se obávám toho, že, že mezi sponzory a dárci, kteří budou Zemněloč financovat, budou klienti, respektive dodavatele města. Jo? Tohle to bych byl velmi rád, kdyby nenastalo. Protože jakmile uvidím například, že firma, která dělá na zakázkách města nebo zakázkách pro městské firmy a je sponzorem tohoto projektu, tak je to střet zájmu jak malovaný. Jak malovaný. Tak, asi celku jasná otázka opět na starostu a předsedu Denemarku v jedné osobě. Prosím vás, mohli bychom... Já odpovím, jo? Ano, step by step. Martino, starý odpoví, pak se tam hlásil pan kolega, pak dostanete slovo. Ano, děkuji. Co se týče toho střetu zájmu, máme tady zrovna tamhle pana Herolda, který... Já nemám čas schánět sponzorský, ať už finanční, nebo materiální věci. To si tamhle vzala na za starosti Gábina, až jsem se dělal, co se jí všechno podařilo sehnat, včetně těch solárů. A je to firma někde... Z Brna. Máme firmy z Brna, z Prahy a myslím, že někdo Ústí nad Labem. A někde od Mělníka nám nabízejí zdarma veškeré izolační materiály. S tím, že třeba majitel té solární nebo těch výrob, ten výrobce solárních panelů, tak když ho Gábina oslovila, tak byl nadšený z toho, protože chtěl tu země odtud stavit do Ameriky. Takže jsme mu říkali, že se mi chtěl přijít do Týmory. Takže zrovna třeba pan Herold, myslím, že nemá potřebu tady cokoliv, aspoň teda my jsme zatím žádný nějaký obchodní vztahy nenavázali. Takže já v tom nevidím zas až takový střed zájmu a hlavně si myslím, i to na tohle já jsem myslel, že to samozřejmě nemůžou být minimálně kutnorské firmy, protože by tady samozřejmě takovýhle problém a podezření nastalo. Takže... A jestli ještě můžu, takže i ty sklady na mít financování, tak i sponzorské, že mi víceméně veškerý materiál, který je jako by ten jeden z těch nejdražších, tak se nám hlásí sami sponzoři a vůbec nejsou většinou ani ze strany České Ukrajiny. Já omlouvám se, že vám do toho skáču, ale prosím vás, je potřeba si uvědomit, že těch lidí, kteří podobně smýšlejí, řekněme třeba ekologicky, tak po té republice opravdu bude poměrně značný množství. A tady se těch zemělodí tady nestaví zrovna dvakrát moc, když jsme se teda dozvěděli, že Ústí už jako staví, já myslel, že druhá bude tady kutný hoře. Tak ty lidi na to úplně klidně dokážou přispět a když potom se to staví, tak opravdu přijedou a budou tam třeba i pracovat. Tak to dokážu představit, že k tomu jsou schopní sponzorsky opravdu přispět, buď materiálem nebo prací, to si dokážu taky představit. Trošku mě mrzí, nebo no, já nemám rád to slovo, ale mám trošku problém s tím, že Denemark už rovnou na začátku uvažuje s tím, abychom se nedostali do střetu zájmu, budeme to dělat jako Denemark a budeme to dělat na soukromém pozemku. Moje otázka je úplně obrácená, proč to právě neděláme jako město, a proč se k tomu nepřihlásíme, proč neprovozujeme jako město. Proč je cílem toho, aby se to používalo, no to, aby vznikl nějaký prostor někde pro děti, nebo naše děti, aby ten prostor byl příjemný, byl někde v přírodě a pokud možno, aby ten jeho provoz třeba nestál zbytečně tam moc peněz, protože se tehdy šíku škodil. Tak, ještě nějaký další dotaz, Ivo, doplňující. Takže už bych teď konečně dal slovo tam pánovi v šedém svetru, který se hlásil před časem. Je to šedý svetr nebo modrý svetr? Já se omlouvám, já jsem barvoslepý. Omlouvám se, neznám vaše jméno, takže jsem vás musel tímto způsobem označit. Jmenuji se Pavel Křeček, s většinou, nebo s pánama z Denemarku už jsme se setkali.
To znamená, víme celou věc, je pravda, že spoustu bodů, které byly zmíněny o tom, že byly lživý, tak v podstatě byly útok na nás. Já bych se chtěl k tomu, k celému vyjádřit v jednom ohledu. Vy mluvíte o tom, že máte jeden pozemek, který potřebujete, který je pro vás. My přeci dneska jsme v nějakém městě, který má územní plánování. Územní plánování funguje na to, aby jsme věděli, k čemu budou který pozemky využitý. Ve chvíli, kdy tenhle pozemek je určen pro sport, tak vy na něm jdete a budete na něm stavět stavbu, kterou budete říkat, že je skleník. Je jasně stanovený, co je napsaný a jsou to vyhlášky, které jsou od města daný, a je tady, co je obvyklé, to znamená obvyklé a stávající, co by vám neměl nikdo bránit ve výstavbě, bude sportoviště. Co je podmínečně obvyklé, je to, kdy budete stavět budovu, která bude sloužit jako zázemí pro to. Co je naprosto nepřípustné, je, aby tam byla pěstitelská chovatelská činnost. Já teda nevím, jestli skleník je pro chovatelskou činnost nebo pěstitelskou, ale každopádně skleník, pokud ho budu stavět z pohledu stavebního úřadu, tak přeci je v rozporu s tím, jestli je tam chovatelská nebo pěstitelská činnost. Pokud je podmíněný vaše stavba, tak kde je dneska projekt na to, že tam je hřiště? Kde je nejdřív schválený projekt o tom, že tam existuje hřiště a pak následně je splněná ta podmínka pro to, abych stavěl cosi jako zázemí? To je jenom první z těch bodů. To znamená, všichni z nás, kdo stavěli jakýkoliv dům, respektujeme to, co od nás město očekává. Ve chvíli, kdy město stanoví, že tady to je určený pro výstavbu, tak neexistuje, že bychom někam šli. Já jsem veřejně řekl, že nevidím střed zájmu. A jsou tady lidi, kteří to ode mě přímo slyšeli a bylo to otištěné. Přesto se můžeme začít bavit o celém stavebním řízení, jakým způsobem probíhá. Můžeme se začít bavit o tom, k čemu byl udělený územní souhlas a co je v něm zmíněný. Dneska nikdo nepředstavil, co vlastně chcete stavit. Není ani jedna projektová dokumentace. V obrázky z toho, jak vypadají některé zemělodě někde jinde, jsou sice zajímavé. Ale proč nepředstavíte dokumentaci? Proč neukážete to, co tam je? Proč zmiňujete, že je to 15x18 nebo 12x18, najednou dneska přijdete, že je to zmenšený? V Mladé frontě, Martine, otiskneš to, že je to dvouprodlažní budova. Největší zemělost v Evropě. Čím je výjimečná? S čím jste šli na stavební úřad? Proč územní souhlas se vyjadřuje ke skleníku a přitom třeba například krajský úřad Středočeského kraje se vyjadřuje k objektu pro realizaci, který by měl sloužit k výuku ekologie. Který skleník dělá výuku ekologie a zázemí pro příměstský tábor? To znamená, před každým úřadem a každým odborem přichází něco jiného. Pokud bychom to měli začít úplně od začátku, tak začneme. Na územní souhlas žádáte 24.11. Vyjádření a nabytí právní moci máte 25.11. Kdo tady z těch občanů přišel jeden den požádat a druhý den dostal vyjádření? Územním souhlasu podmínkou, kterou máte krajským úřadem stanovený, je, že můžete začít nakládat až s odpadkama ve chvíli, kdy v stavebním řízení budete mít vyjmenováno, který odpadky to jsou a na co to jsou. Kromě toho vám rovnou stanovuje podmínky, které musí být. Podle zákona nesmí být územní souhlas, pokud jsou dotčenými orgány stanoveny jakýkoliv podmínky. To je trošku zvláštní. Co tam máme dál? 11.11. jste žádali odbor životního prostředí. 13. jste okamžitě za dva dny dostali odpověď. Další, odbor regionálního rozvoje. 19. jste žádali. 19. jste dostali odpověď. Jakým způsobem se tím pádem k tomu vyjádřili, když vám rovnou píšou, že pozemek je v ochranném pásmu městské památkové rezervace, kde je vyjádření památkářů? Je to celý o tom, že k tomu není pořádná stavební dokumentace? Předveďte nám řezy, jak ta budova má vypadat.
každý z nás cokoliv kdo staví. A řekněte si rozměry 16x10 metrů. Kdo z vás má tak velký barák? Možná nikdo. A jestli ten, kdo ano, tak bude předvádět dokumentaci, kterou dneska má v X vyhotovení. S tím, co jsou nosní části, s tím, co je statika, jste v poddolovaném území a nemáte vůbec žádné vyjádření z geologického průzkumu. Jakým způsobem tam chcete pouštět děti? Jakým způsobem, když nemáte žádný stavební části poskládaný? Proč tyhle věci nám tady nepředvádíte? Proč nám nedáváte jistotu v tom, že ty budovy jsou soběstačný nebo že nikomu neublíží? Kde máte bezpečnost, kde máte normy průsaku? Já se vůbec panu Krtělovi nedivím a on se zeptal naprosto normálně. Přeci ke každý věci, kterou mám, tak budu mít stanoveno, jaká kapacita to může být, jakou kapacitou můžu pouštět vodu, s jakou kapacitou pracuju, když mám čističku. Můžeme pokračovat dál. Ano, tady se dokonce stalo to, že odborníkovo prostředí vám dal závazný stanovisko, vy jste požádali 13.11., odpověď jste dostali 16.11. Teď to trošku zlehčím, 13.11. byl pátek, 16.11. ty tři dny, protože to bylo pondělí. Kdo si vzpomenete, 17. listopadu byl státní svátek úterý. Tak. Můžeme pokračovat dál. Těch věcí, které v tom vlastním stavebním řízení, je extrémně hodně. Je tam extrémně hodně věcí, kvůli kterým se můžeme bránit v tom, aby jsme to napadli. První, další věc teda, a tu bych vzal asi tak na závěr. Neustále vyprávíte o tom, že to není posuzovaný jako stavba, protože to nemá pevný základy. Takže já si dovolím přečíst, co se stavbou rozumí podle stavebního zákona. Stavbou se rozumí veškerá stavební díla, která vznikají stavební nebo montážní technologií bez zřetele na její stavebně technická provedení, použití stavební výroby, materiálu, konstrukce a na účel využití a doby trvání. Prosím vás, slyšel tam někdo nějaký pevný základ? Co je pevný základ? Skála? Betonová deska? Vykopaný základový pasy s uhodněným štěrkem? Tohle je stavba. Je to posuzováno jako stavba. Máte tam rozvod vody, máte tam rozvod elektřiny, máte tam napojení na kanalizaci. Chcete tam pouštět děti, nemáte zajištěnou statiku, nemáte geologický průzkum, nemáte zjištěným radony, nemáte, jak můžete jít a tímhle partizánským způsobem, a ty, Martine, jako starosta, se na to můžeš dívat a říkat, tohle je v pořádku. Pokud bychom tak jednali všichni, tak jak zachováme Kutnou Horu takovou, jako má být, to se na mě nikdo nezlobí. Otázek tam teda zaznělo asi více než dost, takže teď by bylo dobré určitě dát prostor panu starému, případně ostatním pánům, aby se k tomu vyjádřili. Co se týče toho stavebního zákona a možná i těch datumů, to není o tom, že bychom přišli na úřad a v podstatě jsme na jeden papír dostali na jednu odpověď, protože my jsme to s nima konzultovali mnohokrát. Protože jsme právě kvůli tomu, co tady říkal pan Ptáček, hledali cestu, jak to vůbec legislativně pojmout. A já jsem třeba za panem Uklem byl možná pětkrát, řešili jsme, jak to udělat legálně a v podstatě najít tu cestu. A pak jsme v podstatě našli. Nechtěl jsem vstupovat do diskuze, ale stav je ten, řada z vás... Jinak to je pan Jukl, tedy vedoucí stavební úřadu pro ty, kteří by nevěděli. Nechtěl jsem vstupovat jenom pro to objasnění. První věc je, že tady ta stavba svým zařazením je stavbou podle paragrafu 103 stavebního zákona, nebudu vás zbytečně s tím přežovat. To znamená, ve stavebním zákoně stejně napsáno, nepodléhá ohlášení stavebního povolení. Není to rodinný dům, jak zmiňoval pan Křeček, stavel rodinný dům, kde museli dokumentaci a dále. V tomto případě se stavba pouze umisťuje a umisťuje se na základě územního souhlasu a jsou daný zákonem stanovení náležitosti k územnímu souhlasu. První je souhlas s územním plánem, je stanovisko odboru územního plánování o tom, že je v souhladu s územním plánem.
dále je podmínkou souhlasu sousedů, byly vydány. A prostě jsou náležitosti, které jsou na územním souhlasu. A to, že územní souhlas je vydán druhý nebo třetí den, já vám můžu ukázat desítky územních souhlasů, od ČEZů až po stavby soukromých osob, které prostě nám přijdou, přichází pošta v jednu, dám kolegovi, pokud se s tím nechce zdržovat, tak napíše. Jako opravdu, jako ten stavní zákon je takový. Jedinou věc, ve které jste měl, pane Křečku, opravdu, nechtěl jsem do toho vstupovat, samozřejmě základy nemají vliv na to, jestli stavba kam je zvrazená. Ty základy bez ohledu na stavní technický provedení. A já bych už tu diskuzi nerozvíjel, my jsme správní orgán, já jsem tady se přišel podívat. Jo, vy jste stavěl rodinný dům, tak samozřejmě musel jste projít dokumentaci. A přesto vám můžu přečíst ten paragraf, o kterém vy teď mluvíte. A tady je jasně napsáno. Paragraf 103 stavební zákon. Přesně tak, no. Odstavec 2, o kterém se teďka vy bavíte, a podle kterého by to bylo. Prosím vás, takže pojďme nějakým způsobem z toho dostat. Stavební úřad nebo kterýkoliv orgán státní správy dostane návrhový řízení, to soudí je. Čili my jsme to vyhodnotili podle paragrafu 103, není třeba, a podle paragrafu 96 stavební zákon, který dá územní souhlas. Já bych jenom doplnil, jsme... Takže jestli by teďka pan Křiček ještě chtěl se vyjádřit na pan Jukla, pak by pan starý dokončil tedy svoji odpověď. Já bych se chtěl vyjádřit k tomu. Martine, zveřejnil si a jasně říká, že to bude dvoupodlažní budova. V tom odstavci paragrafu 3, o kterém se bavíme, je jasně stanoveno, že stavba pro zemědělství, kterou vy máte zakázanou zemědělskou činnost na pozemku, na kterém to má být, přesto vám to povolují jako stavbu pro zemědělství. Všichni víme, že ten účel není pro zemědělství. To jsme si tady xkrát řekli a obhajujete to a mluvíte o tom hodinu. Stavba pro zemědělství o jednom nadzemním podlaží do 300 metrů zastavěné plochy, nepodsklepe. Tak, mi řekněte, že dvoupodlažní budova vyhovuje tady tomu o jednom nadzemním podlaží. Takže, pánové z Denmarku. Těch dotazů na dvě patra, jedno patro a jestli tam pustíme děti. Podívejte se, já zrovna mám taky malé děti a tady v té Kutní Hoře, mimochodem podívej do lesní školky tamhle v Udolí Vrchlice a jsem stavář a věřte mi, že dvě patra to vyžaduje úplně jiný statický posouzení. Tady u téhle stavby budu opravdu zrovna i já řešit to, aby to bylo navržené solidně a správně s ohledem na známý normy, který se toho týká. A no ne, počkejte, jako já se taky takhle nedělám tyhle města, že jo. A já vám řeknu třeba, že ta zemědělka má úplně jiný problém, ta má problém v okamžiku stavění a tom počtu lidí, kteří tam jsou a tak dál. To jako není úplně jednoduchá věc. Mluvil jste o dokumentaci. Dokumentace se tvoří, dělají na ní lidi, kteří to umějí, mají na to vysokoškolský vzdělání, mají na to autory. Dělají na tom lidi, kteří jsou dneska ve špičce svého oboru v České republice a vymýšlejí jenom z legrace, hrajou si s tím, jestli by se to náhodou nedalo použít, aby se do toho dala nějaká inteligentně udělaná technologie, která by opravdu byla efektivní a přitom byla založena na naprosto primitivním základu, aby jsme schopni to tam své pomocí udělat. Takže já si spíš myslím, že tyhle vlastně připravené, to je dobrý, ale má to nějaký vývoj, ještě se tam nic jako v tuhle chvíli zásadního neděje. A pojďme se úplně klidně spolu domluvit, že si na tohle téma spolu uděláme schůzku fakt nad tou dokumentací. Nemám s tím vůbec žádný problém. A nebudu jejím autorem té dokumentace, jenom pozoruju, ale velmi rád si s váma sednu. Já jenom tu poslední věc, my jsme hledali právě tu legislativní, to, co tady bylo na začátku řečeno, tu cestu, jak to udělat legálně a v podstatě najít ty paragrafy. A my jsme se s panem úplnému právu scházeli několikrát a hledali jsme zákonu tak, jak to napasovat, aby to bylo v pořádku. A nejjednodušší pak bylo, že zavolal do té Sázavy a zeptal se, jak to tam řešili. No, bylo mu řečeno, že prostě to mám dělat jako skladník. Takže to
není o tom, že jsme se... Hlásila se paní Dekojová už tam delší dobu nahoře zoufale, takže bych jí teď rád požádal o slovo. Dáma, která se tam hlásila jako další, pak pan Křeček a pan Vyřádský, a pak už jsem tam viděl další zvednutou ruku. Já v každém případě chápu, že splnit zákonné podmínky Denemark musí. Je dobře, že tady páni upozorní na to, že se jim něco nezdá, protože Denemark se tím bude muset věnovat. A samozřejmě, že očekávám dle dynamiky rozhovoru, že podá trestní oznámení nebo nějaký rozpor. To všechno chápu a souhlasím s tím. Oni musí splnit zákonní podmínky, ale proč hned nazývat tak ostrými slovy vystoupení starosty? On má i své soukromě, má na něj právo. Nikdo nemáte právo mu brát tohleto, že on se věnuje několik let už té akci. To je to, co jsem vám chtěla říct. Docela mě to mrzí a jsem rád, že jsem se s takovýmhle postojem na to zde nesetkala. Tak to byl tedy spíše názor, než otázka tady na někoho přítomný, takže nyní bych poprosil tam dámu ze zadních řad. Jo. Tak já se jmenuji Lucie Franková a ráda bych se zeptala, když vlastně stavba už začala, jak je možné, že teprve se zpracovává ta dokumentace ke stavbě? Tak to je asi celkem dotaz poměrně jasný, takže kdo na něj odpoví. Já si myslím, že to vzniklo jako opravdu velká hurá akce, kdy na nějaký pozemek se navezly pneumatiky, jako na ten konkrétní pozemek. Navezly se pneumatiky a koplo se úspěšně do země. V tu chvíli si myslím, že jsem u toho ještě opravdu nebyl. A řeknu popravdě, že teď právě se to vrací do nějaký roviny. Ano, administrativně to má nějaký předpoklady, ty jsou splněný. To, že je na stavbě díra, je špatně, doufám, že je aspoň ohraničená nějak. No, to je právě, co se chce zeptat já. Jo, doufám, že je aspoň ohraničená nějak. Jo. A ty pneumatiky by tam v tuhle chvíli asi taky bejt neměly, souhlasím. Nicméně je potřeba k tomu přistupovat jako opravdu k nějakému projektu, který za prvý se bude dělat své pomocí, to je velmi nebezpečný. A druhá věc, bude sloužit nějakému veřejnému účelu. Znamená, i když ta legislativa v tuhle chvíli je jakoby na hraně, nebo spíš moc nepamatuje na takovýhle případ, že si něco uplácáme tady s našima dětma z Vína a prohlásíme to za barák, tak ale stejně je k tomu potřeba přistupovat tak, jako že to je stavební objekt. To znamená, musí splňovat ty parametry bezpečnosti. A co se týká toho patro,
nad tím nebo nepatro. Já teď opravdu se přiznám, nevím, z čeho jste čerpal, a zapamatoval jsem si duším, že pan Křeček, zřejmě z nějakých novin, jo, tak jestli v novinách bylo, že to, je, že to bude mít dvě patra, tak já jenom doufám, že to neplatí, protože my jsme měli starosti a právě s ohledem na tu statiku a solidností konstrukce. Takže to neplatí ani na cestu. Prosím vás, ještě pan Jukl se hlásil ještě s technickou a pak už tady dostanou opět prostor pan Miřácký a pan Křeček. Tak, jak říkal pan architekt, v podstatě legislativně stavba je povolena územním souhlasem, ale samozřejmě, když budete stavět kdokoliv z vás i stavby na územní souhlas, tak jsou dané zákonem povinnosti stavebníka, což je paragraf 177, 176, dbát ochranu životního prostředí, realizace a tak dále. Čili to je věc, která běží mimo legislativní proces, jak říkal pan architekt, že dopracování nějaké dokumentace, dozor statika, nakládání odpady, kácení a tak dále. Navíc ještě si myslím, že ta stavba je tak specifická a my jsme ji konzultovali možná třikrát, čtyřikrát v té Sázavě a přizvali jsme nejenom teda pana Ptáčka, ale i další odborníky a ta stavba je v podstatě tam se budou řešit i věci v průběhu té stavby. To není věc, kdy vemete prostě prefabrikát a budete to prostě přikládat. Přesně, to, jako, je to tak specifická věc, že my to ani nechceme stavit v Sázavě za tři týdny. A to jsme ani nepředpokládali a ta technologie vyžaduje v podstatě i nějaké vyzrávání, vysychání té hlíny. Takže tam by ta stavba prostě trvala třeba 2-3 měsíce, než bychom se dostali do nějaké hrubé stavby, aby jsme mohli dělat třeba ty vitráže z těch flašek. Jo. A my aspoň, nebo máme tady další členy, nemáme potřebu to vyfiknout za 3 neděle a odfláknout to. Právě proto, aby ten objekt byl bezpečný, jak už staticky nebo jinak. A jsme domluveni právě s lidmi nejenom ze Sázavy, ale i z tady Stupní hory, který by nám to v podstatě v průběhu té stavby hlídali, kontrolovali, radili a taky nám s tím pomáhali. Tak, takže předtím se tam ještě hlásili pánové Miřácký a pan kolega Křeček, jestli ještě máte dotaz? Zábor, musel jsem na dopravu, musel jsem vyřídit projekt, stálo mi to 5 000 Kč a to všechno jsem dělal kvůli půlmetrovým výkopu. Tady jsem v pravém place uprostřed města vykopne rigol 18x12, tady se tam pneumatiky a všechno je v pohodě, takže to je o tom metru, no, co tady říkáme. Takže otázka na zabezpečení staveniště, případně dvojí metr. Máš pravdu v tom, že to je veřejně přístupný pozemek, ale furt je to ale soukromý. Ale soukromý. No, ale někdo ho pronajmu. Ano, navíc to bylo... Kdo se pronajmu? Kde nám si pronajmu? Já se ještě chci jenom zeptat, jo. Každý den tam vartuje městská policie. Každý den. Tak. Městská policie tam vartuje kvůli tomu, že jsme právě podali stížnost na to, že nám neustále tam není čupe 24 hodin není. Platí je město. Ale chrání náš majetek jako každého jiného. Proč tam jezdí? Prosím vás, pojďme zase se vrátit k nějaké té organizované diskuzi. Martine. Já jenom řeknu, že nám ničili neustále někdo. Nevíme kdo, samozřejmě pásky, cedule, který vlastně zabezpečovali pozemek, zabezpečovali, upozornili u vstupu na pozemek, že je tam teda vstup povolen, ale na vlastní nebezpečí, že je stavba povolena a podobně. Každý den tahala se pneumatiky, opravovala pásky, ale někdy se tam prostě třeba taky nedostane. Takže teď někdo z Martine, nebo tady pan Kytek. Pojďme. Otázka byla, ty otázky byly položeny, nechme tady odpovědět na otázky ohledně zabezpečení stavby, oplocení, případně tady tam toho konfliktu zájmu. Tak, v tomhle případě, v tomhle případě, pásky a cedule informační nebo
budou stačit, ta norma hovoří celkem jednoznačně, u výkopu nad hloubku 1 metr buď bude zvenku a ve vzdálenosti 1,5 metr od volné hrany pádu vál nějaké výšky předepsané normou, nebo tam bude zábradlí výšky 1,10 m jako pevné zábradlí. To znamená, tak no, to je právě shodný. Pakliže ta stavební jáma, která tam je podle mého názoru předčasně udělaná, tak má nepříjemné, jak se řekne opak od příznivce, tak zrovna ty pneumatiky nepřijdou úplně jako dobrý řešení, protože jsou celkem snadno jako demontovatelný a tak dále, takže já bych skoro viděl v tomhle případě buď ten nějaký zemní vál, nebo opravdu pevný zábradlí okolo toho udělat. Co se týká toho ohraničení toho pozemku a zabezpečení, tam ta norma mluví taky celkem jednoznačně a oplocený není. A myslím si, že je soukromý a že se přes něj běžně běhá, že tam je nějaká cestička. Takže to je mimochodem na zamyšlenou, co se týká toho projektu, jak to bude vypadat, nebo jak by to mohlo vypadat po realizaci toho projektu, aby tam mělo být samozřejmě zábradlí, počítá se s tím i s opatřením zamezujícím nebo omezujícím hluk směrem k zastavené části, nějakýma plotama z přírodního provedení, z přírodních materiálů. Ale teď teda, pánové, poprosím fakt, jako, jestli je tam stavební jáma hlubší než metr, tak s tím fakt něco udělat. Takže teď, jestli pan starý k tomu chce něco dodat? Tam je o to, že my jsme už 19. prosince v podstatě chtěli začít a už tam má stát hrubá stavba. No, jste si na to, jo. Tak. No, tak chtěli jsme pokračovat samozřejmě dál, takže... Dobře, teď tady se tam hlásil pán jako světlém tričku, teda bych poprosil, a pak pan kolega prakticky ve stejné řadě. Dobrý den, já jsem Bína, nejsem skutný horin, čili snad nezávislý, nebudu řešit pana starostu, to prostě mě nezajímá moc, nicméně jsem taky. Základy tam jednoznačně nějaký budou, to jsme si vysvětlili. Nicméně účel stavby, skleník nebo lesní školka je asi rozdíl. Jo. Pokud tam bude lesní školka, tak je to asi nějaký shromaždiště osob a tam asi stavební úřad jako by měl činit něco. Je škoda, že tady oficiálně teda nikdo není. Tak nevím, hygiena, hasiči, elektrolyze a tak dále. Nechme teď tady, pokud tady byl dotaz, tak asi ten dotaz zněl na to, jestli tady máte nebo všechny potřebné souhlasy o všech dotčených institucí, jako každý stavebník. Stejně tak, jak je, já jsem se teda nedotazoval, stejně tak, jak je povolená třeba lesní školka Junta. Tak, další se tam hlásil pan ve stejné řadě a pak pan Krtil, tuším, takže teď vy a pak. Já chvíli bydlím sousedím tím s Babou. Já jsem se jenom chtěl zeptat, máte to pronajetý na určitou dobu, co bude potom? Za prvé. Ta další, oháníte se veřejností. Já jsem si takhle za panem starým byl, mě řekl svůj záměr, jak na to přišel, a taky když jsme se mluvili o petici, tak mi bylo řečeno, že podpis od Kutohráka, od Kauflandu, jeho se to netýká. Že se to netýká, že takhle, pardon, že vás nezajímá podpis ne přímo bydlícího Kutohráka. Jo, je to tak, byli jsme smluv tam, to se chtěl zeptat. A říkám, máte to pronajatý, když potom pan Šilo nebo ten majitel potom ten důvěř bude chtít provozovat, jak to bude s tím, že bude používat jiný sákonáty, nebo to, jak to zabezpečí, vlastně to vždycky fakt už to nebe ekologický. Kdo přičnutí, vy řeknete rozebrat to, kolik tam je kubiků betonu svázaného železem. Je to normálně rozebrat,
do tašky je vhodný? Řečeno bylo, že jo. Já myslím, že není. Se týče té petice, ono je zajímavé to, že když budete sbírat podpisy proti, tak vám samozřejmě budou vyhovovat podpisy, které budou třeba až z Karlova. A pokud budete chtít podpisy, které budou pro, nebo kdybych je sbíral já, tak řeknete, že lidi, kteří bydlejí blízko, tak je to v podstatě nemusí zajímat, protože tam nebydlejí. Takže ono to v podstatě je dvojí pohled. A samozřejmě, že ta petice se musí řešit jako podaná petice. Můžou tam být i podpisy v podstatě mimo norské. To je, tak petice fungují samozřejmě a tak se k tomu může i přistupovat. Nicméně, když jste u mě byli v kanceláři, tak jste nám nabízeli pozemek v gruntě. Tady jste si vyslechli, proč chceme tu zeměloď v Kutnoře a proč zrovna na tom pozemku. Který jste mi nabízeli, já jsem pak, když jste odešli, tak jsem se na něj díval. Je to zelená louka, která je určená pro výstavbu rodinných domků. Je to zemědělský půdní fond, takže bychom, předpokládám, asi museli za vás vyjmout pole ze zemědělského půdního fondu. Není to oploceno, tak předpokládám, že bychom vám to vyplatili a není tam příjezdová komunikace. Vy jste nám nabízel, aby jsme v podstatě odešli z tohohle pozemku, tak jste nám nabízeli, že nám to přenecháte zdarma. Myslím si, že za pár let, a možná, že to bude už letos, se tam začne stavět. Já mám informace, že možná na těch krajních jo, a já se chci jenom zeptat, nechali byste nás tam potom zadarmo, nebo třeba za nějaký 2-3 tisíce? Klidně. Zadarmo. Na stavebním pozemku, který má se mnou několik, možná set tisíce. Za nějaký 2-3 tisíce. Klidně. Zadarmo. Na stavebním pozemku, který má se mnou několik, možná set tisíc? Ano, to je to můj a můžete zadarmo tam být. Klidně, není problém. Tak. Pojďte to tak, je to možná rukavice. Chci to stavit pro společnost. Chci to ukázat všem lidem. Dobře, takže tady asi není už to dodat, to je jasná nabídka. Hlásil se pan Krtil, pak Karel Koupský, pak Dalibor Dostál a pak pan Drchal. Viděl jsem ty ruce správně v tomto pořadí, takže bych poprosil pana Krtila. Dobře, takže otázka zazněla odpověď, že 15 let je dlouhá doba. A vyplatí se na to. My jsme to chtěli, my jsme ten nájem chtěli samozřejmě na delší dobu a ne ani tak pan Šídlo, ale spíš jeho sestra, tak dokonce chtěla 10letý pronájem a my jsme se na ten 10letý pronájem v podstatě koukali jako už nemožný a chtěli jsme z toho projektu v podstatě vystoupit. Pro nás je 15 let, je v podstatě krátká doba, nicméně je tam možnost prodloužení toho pronájmu. A samozřejmě, že ten barák, to si pan Šízlo velice tvrdě, nejenom na stavebním úřadě, ale s náma a řešil to se svýma právníkama, řešili jsme to 3/4 roku, tak si v podstatě vymo to, že ta stavba potom přijde pod něj a on využije k někomu jinému. A nebo bude muset prostě vyplovat ten pozemek do původního stavu. A je to, byla to jeho podmínka, když nám ten pozemek v podstatě pronajímá. Otázka zazněla, odpověď zazněla, i když asi shoda se očekávat nedala. A Karle, prosím, můžeš. Nejvíc především rovni před zákonem. Že
to je základní princip, který je jednotná zvlášť obvíjí se v podstatě všechno ostatní obvíjí. A tady mám několik otázek, které mě jako zastupitele teda začínají intenzivně zajímat, a to je, rozumím panu Juklovi a ty otázky si nechám na něj, co na zastupitelstvo, které bude příští týden, ale tady bych chtěl vědět jednu důležitou věc, a to je, jestliže stavební úřad dává územní souhlas, které říká skleník. Já chápu, že to není jednoduché, ale dává územní souhlas k věci, které říká skleník, což mě evokuje zemědělskou činnost více než hřiště. Nicméně, protože územní plán by to nepřipustil, tak pan Opic, vedoucí referent odboru regionální rozvoje územního plánování, udělal vyšác, napsal doslova. Dotčený pozemek je navržen jak pro alternativní energetici, co teď začnou budovu, zvanou zemělou. Když to zkrátím, aby to mohl napsat, musel tam napsat vybudování přírodního hřiště i jako místo a tak dále. Takové navržené využití není v rozporu s urbanistickou koncepcí územního plánu. Já se domnívám, že ve chvíli, kdyby jsme jako zastupitelé to doufám uděláme, zeptáme se pana Opice, jak je tohle možné, když stavební úřad pominul, že to bylo vydáno, požádáno bylo o takové závažné rozhodnutí 19.10. a 19.10. vydal tenhle odbor tohle rozhodnutí a stanovisko, na základě kterého mohl pan Jukl samozřejmě pokračovat v územním řízení. Tohle to je podmínka nutná, nikoliv postačující z těch všech ostatních, proto aby stavební úřad mohl udělat to, co udělal. Já se ptám, jestli je to legální, jestli neohnul územní plán úředník z důvodu mě neznámý. Zeptám se na zastupitelstvu, prosím ho, aby tam byl. Na pana Jukla, která taky nechám na zastupitelstvo, protože je pravda, že je to nekorektní vzhledem k tomu, že on tady ve svém volném čase tady není, předpokládám jako šéf stavebního úřadu, je tady jako občan, který má zájem o to, co se děje. Takže pokud jsem to dobře pochopil, tak otázky budeš klást na zastupitelstvu? Ne, moje otázka je, jestli to nepřijde panu starostovi divné, že územní plán říká, že je nepřípustné, doslova to tady přečtu, že územní plán říká, že nepřípustné jsou veškeré činnosti jednotlivě nebo souhrně, včetně činností pěstitelských a chovatelských. Děkuji. Já jenom, jestli bych mohl, já bych asi pan Kovský to pověděl, pan Kovský, byl vlastně na radnici, musel být stavební úřad a myslím si, že jsme nikdy nečinili něco, co by nebylo. Prosím vás, já bych poprosil, pánové, to si nechte na zastupitelstvo, samozřejmě bývalých i současných zastupitelů je tu dost. Jestli můžeme krátkou technickou poznámku, která se týká zákona o obcích, místo starosta není v žádném případě nadřízený jakéhokoliv úředníka. Ano, to jsem chtěl zrovna říci. Tak, teď bych ještě poprosil pana starostu, aby se vyjádřil k tomu. Ta otázka zněla, jestli mu to nepřijde divné. Tak. Takže tam je v podstatě důležitý to následní využití celého toho pozemku. Takže podle pana starosty je to tedy v souladu s tím, s čím to v souladu má být. Takže Dalibore, teď bych poprosil tebe, pak se hlásil pan Drchal, pak pan Jiří Němeček a pak pan Křeček. Pokusím se to udržet. Měli, tak
se ukázaly, že to je opodstatněné. A v podstatě žádný ten projekt úplně na začátku nemůžete vysvětlit úplně do detailu, aby každém nezbuzoval alespoň nějakou obavu nebo nějakou výhradu. A myslím, že třeba v případě Martina Starého, že už má v té kutné hře hodně věcí, které dělá vlastně pro veřejnost za sebou, tak že zrovna on by měl dostat u projektu tohoto typu důvěru, že zkrátka ukázal, že ty projekty dokáže dotahovat do konce a dokáže dělat projekty, které tomu městu jsou přínosem. Nám se to podařilo ve městě, kde nemáme žádné vazby, kde jsme nikoho neznali a kde v podstatě také na začátku byla jakási negativní odezva, byť významně menší, než je tady. Byly tam prostě asi 3 nebo 4 lidé, ale lidé významně tam dokázali velmi, velmi intenzivně působit na radnici, takže i ten nesouhlas té malé skupiny lidí, která tam byla důležitá, tak vlastně ten projekt na začátku dokázal zastavit. Nicméně tím, že to nakonec dopadlo dobře, tak je z toho projekt, který má teď celosvětovou pozitivní publicitu, takových projektů, které za posledních let moc nebylo. A myslím si, že Martin Starý by měl dostat podobnou možnost, protože skutečně ty projekty, jak dělá on, tak už dokázal, že dělat umí a že nedělá pro sebe, ale dělá je vlastně pro všechny tady Kutné Hoře. Jinak, co se týče ještě té druhé věci, jak se tady zmiňovala ta rychlost jednání úřadu, jsme taky poslali stohy a stohy papíru, protože ty projekty v současnosti máme zhruba nějakých 160 hektarech a jsou samozřejmě úřady, kde to trvá dlouho, ale jsou i úřady, kde prostě je to potřebné povolení, když tam pošlete, zvednete telefon, tak vidíte za 10 minut, protože to je úřad, kde nikoho neznáte, kde jste toho člověka nikdy neviděli a kde jste ani v té obci nebyli, protože tam samozřejmě potřebujete povolení od obcí, které tam zasahují svým katastrem, takže nespovoloval bych to s žádným střetí zájmu ani s žádným působením v rámci radnice. Prostě i my jako neziskovka, která tam nemá žádné vazby, ty lidi jsme v životě neviděli, tak jsme dokázali některý povolení prostě získat během 10 minut. Takže to bylo spíše vyjádření podpory než položení dotazu. Další se hlásil pan Dechal, pokud jste dobře pamatují. Mluvíte o školce v zahradě, chystáte se tu zřizovat další školku v zahradě? Nebo lesní školku takhle? Protože 2 tu už jsou. Dělá je prostor, chtěl pokračovat v tomto městě, zřídit tu alternativní školu. Neposvětili jste jim to, dopadlo to trošku celé jinak. My jsme spolu o tom vedli diskuzi, kde jsem mi argumentoval, že rada nakonec rozhodla ano, rada povolila, ale o 3 měsíce později, koncem prosince, kdy už prostor po 14 dnech, kdy to nabít kolínu, má prostory, má lidi, má všechno. Takže tam ta ochota byla, tady nebyla. Tak já ti tomu něco řeknu. My jsme dostali tu žádost. Já jsem zrovna byl pro. Jo, jako v radě je 9 lidí, já jsem byl pro. Máme tady další radní, ty se vyslovili, že chtěli podpořit tu alternativu a řekněme konkurenty. No to bylo trošku jinak. Tam byla paní Bodová, která v podstatě fungovala s prostorem, protože pan Steklý si podle jejího vyjádření, tak jako ten její projekt, řekněme, nadstavby lesní školky vzal pro sebe, tak se prostě rozešli a ten další žádost, 3 měsíce, dostala už paní Bodová jenom se svým týmem, už tam není prostor, a vyžádali si v podstatě menšího rozsahu tuhletu školku, myslím, že to je Kořenu a má tady vzniknout někde v nějakých podkroních prostorátní v centru města. Jo, takže tahle ta škola, ano, není to s prostorem, ale není to z toho důvodu, že my jsme to nechtěli, ale kvůli tomu, že se paní Bodová s panem Stepným prostě pohádali a rozešli. Tak já myslím, že ta otázka odpovězena byla asi, abychom se nedostali zase někam jinam. Tohle už asi úplně nesouvisí. Mě zajímá hlavně ta první část otázky, kterou mi vůbec to bylo zodpovězeno. Takže jestli byste mohli zopakovat tu první část. Další lesní školku? Tam v podstatě prvodně je, že by tam má být hlavní lesní škola. Martine, můžu, dobře, zlou se na mě, ale veškerá ta prezentace, to nic neřekla.
lesní družina, lesní školka a jakýkoliv využití pro, my jsme třeba máme spolupráce s rodinným centrem Špalíček, nebo s neziskovkou Prožitek. Jo. Takže jako to využití z té zemělodi je o tom, aby to nebyl prázdný objekt, ale aby tam chodilo co nejvíc dětí. Jo. Projektu operujete lesní školka, viděl jsem to tam několikrát. Má otázka byla jasná, prosím, že jsme odpověděli. Takže ano, ne, nevím. Pokud bude zájem některé neziskovky, aby tam provozovala lesní školku, tak tam bude lesní školka, nebo by tam byl třeba to lesní družina. Já si myslím, že pro nás bude tak, aby se vyplnila v podstatě mezera v té nabídce, tak je to nejenom teda o tom, aby byla spíš ta družina, ale především o tom, aby se nabít prostor, hodinový prostor pro rodiny, který nemají možnost dávat, nebo který vlastně takhle, školky, běžní školky, nebo běžní družiny končí zhruba asi 5 hodin. Ve 4-5 hodin končí družiny. Byla tady poptávka toho, aby se prodloužila doba těch družinových dětí o 1-2 hodiny, aby ty rodiče mohli chodit nebo chtěli vydávat děti později. Takže by tam měla být kombinace tady těch dvou zařízení. Takže asi ta odpověď na vaši otázku je taková, že je to možné. Opravdu poslední, abych jenom naopak odpověděl, že vám nikdo nepřišel na to vaše setkání ve Vlašském dvoře, nebo přišlo jich minimum, opravdu tam byli jen 4 lidé. Protože právě, já jsem živnostník, když si udělám dneska volno, musím tam mít za sebe člověka. To znamená, já musím dělat na to, abych já mohl být tady a na to, aby mohl někdo být tam. Takhle jsem to dělal minulý rok několikrát. Na všech těch setkáních jsem slyšel spoustu řečí, spoustu slibů a nic se z toho nerealizovalo. Nikde jste nic, jako z toho, co jste naslibovali, se fakt nic nestalo. Proto pro mě je skutečný při vánočním čase chodit někam, aby jsem zase poslouchal jenom sliby. A stejně tak dneska pro mě to není jediná konkrétní jako záležitost. Kolik srážkový vody počítáte? Kolik počítáte, že potřebujete energie? A tak vy jako s proměnutím vaříte z vody. Vy máte na... Mně to přijde, že máte... Dobře, já myslím, ale že tady ty věci už tady zaznívají opět opakovaně. Já nevím, jestli se dočkáte těch konkrétních odpovědí. Už začínají někteří přeci jenom odcházet. Já bych poprosil teda dalšího přihlášeného, což byl Jiří Němeček, pak se hlásil pan Křeček a pak jsem tam viděl, myslím, ještě jednu zdrženou ruku tady někde přední řadách. Pojďme si už opravdu to se snažit směřovat k nějakému závěru, který samozřejmě asi bude závěrem otevřeným, ale to jste asi úplně nemohli očekávat, že sem přijete s tím a s tím, že si odnesete naprosto uspokojivé vysvětlení nebo odpovědi nebo stanovisko. Takže Jirko. Já bych úplně na úvod toho mého vystoupení teďka chtěl se omluvit všem. Poprosil bych trošku stručně, jo, už čas letí. Já bych chtěl omluvit těm, kteří měli pocit, že jsem tady nechával hlasovat, kdo je pro nebo proti, to určitě tak nebylo. Bylo to spíš o tom, aby jsme si udělali nějakou představu, kolik tady je lidí o tom, protože tady zaznělo od Vaška Vankurovýho, že tady Martin nezastupuje jakoby obě dvě strany nebo občany. Takže prostě, aby to nevyznělo, že všichni, co tady jsou všichni proti zemělodi. Takže proto jenom, aby jsme si udělali my vzájemně představu, kdo tady je a jako kdo je v tuhle tu chvíli rozhodnutý nebo rozhodnutý, ten v tu chvíli mohl zvednout tu ruku tak, jak chtěl. Já bych určitě jakoby chtěl říct jednu věc, pokud se v tuhle tu chvíli bavíme o té využitelnosti, tak myslím si, že na té prezentaci jakoby zazněly ty směry. Samozřejmě u každého projektu, který nějakým způsobem vzniká a nejsou třeba, není to tak, že prostě by napoměli dostávat peníze z nějakých dotačních titulů jakoby napřímo a mělo být přesně dáno. Když budete mít tady takhle využívanou tu kapacitu, tolik lidí a tak dál, tak prostě dostanete tolik peněz nebo něco takového. To využití, pokud řekli, že to bude navázané na školy, zazněly tady prostě směry, kterým by se to mělo ubírat. Prosím. Ne, teď nekladu otázku, reaguju na vás, třeba speciálně pane Kouk. Tady už bylo jako více příspěvků, které nekončily otázkou, ale tak fakt asi by to chtělo nějakým způsobem uzavřít. Já si myslím, že i na pana Šance vlastně v tomhle tom zareaguju, protože jsem během toho do toho nechtěl vstupovat, to, že tady je třeba zatopíno, to právě můžou změnit ty děti, který si tam šáhnou na úplně jiný způsob hospodaření, prostě a jak s tou vodou, tak s těma energiema a tak dále. Prosím. Tak,
Tak, a jak ty pojďme, chcete naučit? Jirko, jako, abychom se dostali přes tě tam, kam nechcem. Mimochodem, dnes dopoledne si stěžovali holky, že dole je zima a chodili tam v bundáka a hrozně naříkali. Takže ono je to asi tady relativní s tou energií. Já bych poprosil tady pana Křečka a pojďme skutečně klást dotazy, pokud ještě máme nějaké konkrétní dotazy. Mám teda dva základní dotazy. Bavíme se o dvou směrech využití. To znamená jednou věc, že je to ekologická stavba, že chcete dělat osvětu. Sice na začátku bylo řečeno, že pro země třetího světa spíš než tady. Pak teda nerozumím to, co to má dělat tady v Kutné Hoře, to je jedna věc. Druhá věc, pokud chcete dělat prospěšnou činnost pro děti, tak vám všichni řekli, že není problém. Si tam postavíte jakoukoliv stodolu, jakoukoliv stavbu ze dřeva, jakoukoliv stavbu z čehokoliv, kterou to zázemí zajistíte. Klubovnu. Klubovnu, kterou proto budete využívat. Řekněte mi, jak to, že existují haly, které jsou multifunkční, a oni nevědí, jestli tam budou děti, koncert, bruslit, lyžovat, skákat bungee jumping, nebo tam budou dělat cokoliv. Tak jak to, že tohle dokážou skolaudovat a stavební úřad se k tomu dokáže postavit a vy si nedokážete poradit s jednou budovou, kterou nazýváte skleníkem a přitom bude více možný využití. Přeci chcete v něm mít zázemí, chcete v něm mít elektriku a chcete všechny ostatní věci. Proč se tak pevně držíte ty věci země lodi? V případě, že to chcete využívat pro zázemí. A proč to tím pádem nekolaudujete jako multifunkční stavbu? To je jedna věc. A druhá věc. Martine, stojí ti tahle věc za to, aby si do toho šel? Stojí ti to za to, aby si, když tohle budeš stavět někde jinde, kde ty lidi nenašteš, kde to, tak ti to ty lidi budou tolerovat, protože to nedokážeš zasunout do jednoho šuplíku. A aby to prošlo, tak se to snaží nějakým způsobem proklouznit. Já si myslím, že tohle by ti v pozici starosty za to stát neměl. Protože nezastupuješ 10 lidí, ale zastupuješ 22 tisíc lidí. Takže dva dotazy, první se týká té stavby, druhý se týkal tady tvoje pozice jako starosty a předsedy Denmarku. Moment, tak pojďme se zase vrátit diskuzi. Takže Martin tady položil konkrétní otázku na pana Křečka. Mně je jedno, co tam bude stát. Mně jde o to, ať jsou dodrženy pravidla pro všechny jednotky. Ty jsi ten, který má dodržovat, ať ty pravidla jsou. Ty budeš první, který má jít a vzorně je dodržovat i přísnějc sám na sebe. Protože všichni máme jednotný pravidla, všichni musíme stejně postupovat. Všichni ke každé stavbě musíme mít řezy, všichni musíme mít postavenou dokumentaci, všichni musíme zajistit, že i když v naší budově bude stát jenom náš, moje rodina, kterou já tam pozvu, tak si nesmím dovolit jí postavit tak, aniž by měla technické zprávy, aniž by měla výpočty, aniž by bylo zajištěny všechny potřebné věci, které jsou. Vy máte stavební povolení a nepředvedli jste vůbec nic na těch částí. Nepředvedli jste nám ani jednu věc. Ve chvíli, kdy město postaví kanalizaci v naší ulici, tak i když máme všichni čistý, my přijdem žádat postavení povolení a jdem se ptát obce, je tady kanalizace? A obec nám řekne, není. My se jdem ptát, kdy bude kanalizace? A obec řekne, nevíme. A my řekneme, tak si dáme čističku. Je to v pořádku? Ano. Ale až my postavíme kanalizaci, tak vám tu čističku zakážeme. Tohle je přístup ne, že lidi jsou tady, že obec je tady pro lidi, ale lidi jsou tady pro obec, proto aby obec dobře hospodařila, nebo vodohospodáři. O čem se bavíme?
ve chvíli, kdy teď bude sucho, tak místo toho, aby my jsme byli schopni, protože jsou patentované čističky, tak jsme je mohli využívat. A tu vodu, která bude vyčištěná, pouštět do využít následně k zalévání. Zatímco když si ji odvede obec, která ji vyčistí, tak ji posle do vodoteče a odejde do Severního moře. Tohle vám přijde normální. Přijde vám normální to, že my se tomu přizpůsobujeme. I když potom se běžně děje to, že když je sucho, tak je sucho. A když začne pršet, tak jsou záplavy. To je způsob třeba tohohle hospodaření. A když nám to nakážete, tak se skloníme a jdeme a uděláme. Máme jasný pravidla, chceme bydlet v tomhle městě a ty pravidla, co jsou stanovený, všichni dodržujeme. Já od vás žádám, ať je dodržujete stejným způsobem. To znamená, pokud tam postavíte tenisovou halu a k ní postavíte hotel, s tím, že to bude tenisová hala s dvouma kurtama, takže odpovídající hotel k tomu bude s kapacitou třeba pro 30 lidí. Já s tím naprosto souhlasím. Ale přijde někdo, vyjádří se k tomu projektant, který řekne, že to nenabourá současnou architekturu, vyjádří se k tomu památkář a budeme mít jistotu, že ta budova, která tam je, nikdy v životě neohrozí pana Krtila, nikdy v životě nespadne na moje děti, které si tam budou hrát, anebo když ke mně přijede někdo a já tam budu dělat oslavu a budou tam bydlet, takže se jim nic nestane. Že bude zajištěná hygiena, čistota vzduchu a všechno tak, jak má být. Protože žijeme v tomhle století, nežijeme ve středověku. Tak já myslím, že ty věci už tady zazněly několikrát. Jestli chce pan Štary reagovat, tam hrozná ta otázka, stojí ti to za to jako starostovi, ta byla ještě předtím, a jestli bys pak případně reagoval tedy na ty argumenty, které už tady zazněly, myslím, po několikáté. Tak hlavně o to, že v tom zemřím, jako nejsem jenom já. A jako my vždycky nad všem vedeme diskuze a debatuje. Takže to je v podstatě otázka na všechno. Samozřejmě, že to pak odnesu já jako starosta. Jo. Tak ale abychom se tady ptali všech členů Denemarku, na to asi prostor není, asi bychom se měli pomalu blížit k nějakému závěru, protože začínáme se opravdu už točit poněkud v kruhu a já myslím, že všechny argumenty a protiargumenty tady už asi padly, byť asi ne vždy ty odpovědi vás jaksi uspokojily. Pan Dechal se opět hlásí, takže bych ho poprosil. To je zcela konkrétní dotaz. Denemark je tuším zapsaný spolek, já myslím, že ta forma občanského sdružení už se nepoužívá. Zapsaný spolek může skončit, nebyl by to první ani poslední. Kdo za to bude pát zodpovědný? Co se bude dít pát? Statutární zástupce. Když by Denemark se rozpadl, co se bude dít se země lidí? Jestli by se rozpadl spolek Denemark. Překázej veškerý, teď stejně se rozpad nebo bylo před rozpadem třeba spolek programy a ve statutu nebo zákoně je, že veškerý movitý nebo nemovitý věci, případně řekněme know-how a takový, tak přecházejí pod spolek, který je tematicky blízký. Pokud ne, tak samozřejmě veškeré věci jdou, řekněme, musí se právně vyřešit tak, aby byly v pořádku, takže v tom. Takže v tomto případě, ne, v tomto případě, to by jde o tu likvidaci toho baráku, je to tak. O cokoliv. Tak já nevím, proč se teď ptal. Jako, máš že tam něco spadne, a spadne z Čecha, kdo za to bude slyšit? Především důležitý to, že veškerý následní právní kroky my musíme vyřešit s tím vlastníkem pozemku. Tak ten spolek má nějaký statutáře, tak prostě ty statutáře... Já bych do toho nerad vstupoval, ale asi právě proto byl vidím ten zákon a forma občanského sdružení přešla na zapsaný spolek, protože tam je to nějak precizněji stanoveno, ale já opravdu už si to nepamatuju zcela přesně. Jako my se nemůžeme zbalit a bude jít pryč, tak je to řešení i v té nájemní smlouvě.
Čili je to řešeno nájemní smlouvou a je to řešeno občanským zákoníkem, který tedy přesně definuje zapsaný spolek a povinnosti jeho statutářů. Zeptám se, jsou-li další dotazy? Tak ještě. Je to dotaz nebo? Ne, spíš jenom vyjádření, jako kdybych to dělal. Tak Takže vyjádření ještě člověka, který to dělá, dobře. Takže já jsem Václav Lipeter, asi tak 10 let jsem projektant pozemních staveb a mimo jiné dělám i pro věci ve veřejné využití a teďka stavím teda zeměloď, už rok se tomu věnuju, v projektu další zeměloďe pro jiné lidi, tak aby vždycky splňovali podmínky konkrétních stavebních úřadů. Takže je to několik věcí, jo. Podle mě spousta věcí v těch zemělodích je biologického charakteru nebo prostě přírodního, se nedá spolíhat, takže to nikdy nemůže splňovat zákonní normy toho, že prostě vždycky se zaručí voda, když tam má být, pokud tam není prostě ta příbojka daná, kterou jsme zvyklí, protože to je prostě daný z toho, že tam je jenom ta dešťová voda. A stavět takovouhle věc jako pro přírodní, pro lesní školky je to v pohodě, ty jsou na to zvyklí, ty můžou být v jurtě, tam se hygienické normy neřešej. A je to pravda, je to daný základ. A pokud jako, že ho tady se lidi rozčilují, že to má prostě jiný podmínky, to si to schovuje jako skleník, to je daný zákonem. Jako, když ten zákon nechcete takhle mít, tak si zvolte takový zastupitelé jako do státní správy, když ten zákon změněj a ten zákon nebude takhle fungovat. Další věc, dle mýho je spousta myšlenek v tom hrozně naivní v tom projektu, protože já, když jsem začínal ze zemělodí, tak jsem taky měl úplně jiné představy, myslel jsem si, že budu půl roku bydlet a že to bude daleko levnější. Oni sice říkají, že mají spoustu věcí od sponzorů, i tak to bude hrozná práce, vím to sám o sobě. A fungování různých spolků, jako jsou lesní školky, je skvělá věc a do takových míst patří. A ještě jsem tady, jo, ještě k tomu územnímu plánování. Územní plánování, mně se na osobně se mi nelíbí, že to vlastně se staví na pozemku, který tam přímo není určený k tomu lepšímu využití. Nicméně stavební úřad to nijak nepochybil, protože když tam schválí skladník tady s tím, tak on splní zákon. A to, že to ty lidi budou potom využívat nějakým, řekněme, částečně jiným způsobem nebo to, tak už je potom na tom združení Denemark, který si bude zodpovědný za ten konkrétní projekt. Jinak já jako zemělodím hrozně fandím, i když to, co prostě se ukazuje v těch prezentacích, tak jsou strašně naivní věci, ale když tam žijou i třeba v té Americe a to, tak vědí, že spousta věcí v tom nefunguje takovým způsobem, kdyby ty zemělodě fungovaly tak skvěle, jak to všichni prezentujou, tak to dneska nestaví nic jiného, že jo. Lidi, kteří to chtějí stavit u nás, nevím, jak to tady mají řešení třeba s pneumatikama, protože to je obecně problém. A já to třeba musím řešit v projektech tak, že stavíme zemělodě ze ztraceného bedění, jsou to prostě betonové bunkry, které vypadají stejně, akorát neobsahují pneumatiky jenom proto, aby to splnil ten zákon, protože kovy pneumatika není stavební materiál na použití na rodinné baráky. Ale je to zase o tom, že to je daný v zákoně, že prostě v tom lidi chtějí bydlet, bude to rodinný barák, když je to skleník a nikdo se nebude zapisovat trvalý bydliště, tak prostě ten zákon je taky hrozně benevolenční v tomhle. Ale za to nemůže ani stavební úřad, ani združení Denemark, ani vedení obce, ale prostě to je věc, kterou dovoluje zákon a jako to nevyřešíte nikdy, nebo nikdo to nevyřeší jednoduše tím, že si bude dohledovat, jestli to má stát nebo ne. Tak prosím vás, na mě tam přes ty prosklené dveře gestikuloval pan ředitel něco jako ve smyslu, že bychom už měli pomalu opustit. Samozřejmě hlásil se s Karlem, takže určitě, jestli chceš na to reagovat. Já nechci mít poslední slovo, takže se vzdávám. Tak v tom případě poslední slovo si nechám já. Myslím si, že určitě budete pokračovat v té komunikaci. Samozřejmě netuším, jak se to bude vyvíjet, ale chtěl bych vám poděkovat za velice korektní a slušné vedení diskuze. Když naši studenti byli na zastupitelstvu, tak z toho byli takový poněkud rozčarovaní. Myslím si, že kdyby byli dneska tady, tak by asi viděli, že ta diskuze může být poměrně klidná, korektní, věcná. Takže za to vám všem patří poděkování a já jenom osobně doufám, že celá věc nějak dopadne k alespoň co možno největší spokojenosti všech zainteresovaných. Takže díky všem, že jste přišli sem na gymnáziu Jiřího Ortena a dobrou noc.